jak to pojmenujeme. Boj... Boj... Bojtol... Bojtol... skrava, Svaly a tuky. <laughs> a co kdyby, byl, co kdyby to byl Volt Talk, kdyby, jsme, jako, kdyby to sponzoroval Volt, ten podcast? Nešlo by to zařídit? To by asi nešlo, no. Hmm, to je velká škoda a To To by asi nešlo, hele. U, u mili, Milichar má 80% diváků boty jako žolík? Co? Co?! No oni si to myslí, protože to nemám tak aktivní čet, jako ty víš, jak. Oni, to, on, to je jako velký omyl, to nejsou boti, to jsou jenom 30 letí uh, lidi, kteří jsou znudění životem, kteří jenom rádi hrají šachy a lurkujou, bohužel, je to tak. Je takhle. Počkej, já vím, jak to udělám, ty teď jsem to úplně vymyslel, třeba, moment. Fligun. Mě je 21, no, dobrá, mě nezajímá, kolik vám je let. Jenom říká, že většina tady jsou lurkeři. Protože krize středního věku, víš? A dívej, dívej se, ne každý. A já si myslím, že to je dobře, ne každý. Já, já si myslím, že lidi mají streameři a četeři mají vysoké nároky na zprávy, kterých se píšou v četu, takže někteří mají podle mě tu sebereflexi a schválně nepíšou, víš? On, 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 on mě to přijde jak full-time job psát do četu, umět psát do četu. Tak je vyšťavý jak prase. Co tam dělat. Kam zmizel? To takhle. Dobrý, Ale bude mít delay, že jo? To jinak neudělám. Jo, ty to máš promakaný, ty tam, máš, ty tam budeš mít dvě webky? No asi jo, ne. No tak to je skvělý, vole, tak to není důvod, aby se lidé dívali u mě, no. ale budou jenom u tebe. No. Tak to ti děkuju, že mi kradeš diváky, podcast je u konce, to jsme si nedomluvili. Ty budeš krást diváky, vole. A tak musí to být autentické, ne? Ty vole, Melichara, uklidni se. A jak to mám udělat já? To je moc komplikovaný. Prostě jsem přidal window capture a platil jsem tě přesto. To Tom bude delay v audiu, to bude úplně k hovnu. Úplně k hovnu. Dejte webku jenom na Discordu. To taky můžeme, kono. <coughs> <coughs> jak chceš, Milichara? Kaž, kol. Někdo mě tady prosí, abys pozdral Tomáše z TikToku, ale nedělej to, jo? Aha, on se odpojil. Tak dík, no. Nikdo kromě tebe tu není. Tak díky. To je dobrý. To je tu jo. Tak moment, chat. Já teďka vypnu webku. Když teď zmizím, dost pravděpodobně, jestli se mi to povede, zkusím to zapnout v tom Discordu, jo. Teď zmizím. Okej, okay, to jsem nechtěl. Okej. Okay. Dobrý, dobrý, dobrý. Ono, vidíš mě? No, já vidím tu tvoji webku, jak je to možný. No, protože jsem to nastavil, ne? Já, no, kdybych teď po... tě tam vidím tebe, to nechci, moment. No, ty máš úplně ten stejný problém. Ono, když se zapne webka, tak... To nemám, eh... já, to, já to pořeším, v chvíli, počkej. A jak, si, jak to pořešíš? Jak to, jak moment, to mám pořešit? Dej mi chvíli. <laughs> no, jak to, no, to no. pořeším? A jak to pořeším? Dívej se, protože já to budu mít teď u tebe na Díze na Discordíku, ale jak to mám vyřešit na, v OBSku teď? No, prostě si vypneš webku na streamu, pustíš si no. Discord a a webku jo, ty já jsem brain dead, ježišmarja, jasné, že jo. <laughs> Proč prostě si mi nelouduje na tom Discordu teď? Moment. Ty jo, neskutečně. Kone má dobrý FPS, kamoc? Kdo, já? Ne, moje nemají dobrý FPS. Má no dost, ne? Pojinda. Ještě, že Nejde aspoň ten Melichar 15. hot. 20. Ještě, že aspoň ten Melichar hot, když není chytrý. Ne, asi. Oh. Ty Asi něco. Lázen. Aspoň něco. Jsi byl moc potom. Tím, takže, Honzíku, byl to tvůj nápad? Řekni mi, jak to pojmeme a jak zařídíme, aby to byla co nejvíc. Milichare, my spolu musíme streamovat častěji. Že vždycky, když se objevíš na kameře, tak mě přijdou donaty. Já jsem celý stream neměl no. nic moc dona a v moment, co jsem zapnul tvůj stream, tak mi přišly tisíc a tisíc dvěstě korun. No, já čekám, až ty mi pomůžeš úplně stejným způsobem, protože. No, já myslím, já že dneska. to by spíš přijdou do abys mě zakryl, nebo něco takového. Já dneska, jako... já dneska jako slabotka, jo, ale kamaráde, kdy to bylo včera? Ne, bylo včera, to včera. Včera, 8 včera 8 tisíc. Včera, jak jsi mi tady poslal toho pána, tak nakonec 8 no tisícová cinkatura, to bylo neskutečný. Bedlo, neskutečný. bedlo moc děkuju, bedlo. děkuji ti, děkuju za insane donation. Počkej, oh, no, ono to radu, bude mít stejný efekt jako tady, já to znám, takže to je jasný. Chci něco. Chci moc... Moment, já trošku, abych jako... Že ty jsi takový tajemný, ty jsi takový zoro. Jsi vybral s těma světlama, že budeš tajemnější. Ha? Máš to zrcadlově? To nejde otočit, ale. Já jsem si říkal, že ta kamera je nějaká divná. Já jsem si říkal, čím to je a on to nejde změnit. Myslím. Ne, nejde. Máš prostě jiný barvy. To jinde nastavím. Oh. oh to řešit. Takže, e, uh, řekni mi, jak si to představuješ. I naopak si hot buštíku. Nikol, děkuju moc za 500 korun. A už ještě, se ptají na otázky, aspoň holky. No, už no, se ptají na vál, do nejty, ale otázky. zatím mi žádná otázka nepřišla, takže budeme muset, se... nejdřív bude nastavit podmínky, ok? Aby, aby věděli, no ok, já vám řeknu podmínky. Budete kurva platit, abyste se mohli zeptat na otázky, aby my jsme odpověděli, odpověděli způsobem, že vám prozradíme naše bohaté životní zkušenosti, které jsme nazbírali ano. na naší těžké životní cestě. Ano. Ale počkej, musíme si stanovit věci, o kterých se nebudeme bavit, aby prostě lidi počítali s tím, že na to se zeptat nemůžou. Okay. Hele, čet, berte, berte, jako inspiraci, což vím, že, je jako, že to zní jako výhruška, jo? Ale berte jako inspiraci klasický girl talky, jako třeba to, co dělala Sugar Danny. Teďka, že jo, to bude dělat znovu. Prostě klasicky přijde otázka ano. na něco, prostě na téma, třeba se zeptáš, jaký si mám kupovat tampony. A my ti prostě odpovíme, tady ty tampony jsou ty, se kterými máme zkušenost a tady ty bych koupil a tak dále. Jo, a takhle, takhle to musíme dělat. Ano. A kolik si bere nás za otázku? Nevím, kolik... Jo, ona to bere, takže vybere pět otázek, ale to bychom by chtěli dát víc otázek. Tak... No ale to dělá na Hero Hero, ne? No jasně. to bere na Hero bere, Hero, Hero. ty otázky, no. Tak tam máš, já nevím, pět euro, šest euro, jen takovýho? Stovečka, no. Takže stovečka. Už, no. jsme, to, u, už stovečka. jsme to vlastně stanovili, dalo by se říct včera, no. <coughs> ano, <coughs> takže stovečka. A... Máš zkušenosti s tampónama? Nemám, ale nějaký tady mám. A kurva, proč ti odpovídám <coughs> do píči? Ty jsi blázen, to nesmíš vůbec To, to ještě já jsem ale hloupý. <tějí> ale jako ty vole, ono to zároveň bude těžké, protože když někdo po stovku a otázku, tak si bude muset fakt kurva jako promyslet, buď to budou brát jako humorescentně, nebo hmm. si myslím, jako kdybych já se na něco ptal za stovku, tak bych si to fakt musel promyslet, co bych se toho to člověka taky. chtěl zeptat a bál bych se, že by to skončilo nezopovězený, takže hmm. právě tam jsou asi důležitý ty mantinely, no ale i přes to může padnout otázka na, který, na, kterou si mohl zapomenout, když jsi jako mluvil o těch výjimkách, že? Třeba ksoká Ksokaja Někdo dá stovku a řekne ti Ksokaja Story. Ale nenapadne tě dát to do těch výjimek, že? Já jsem se si čekal, kdy to padne, no. To byl no, příklad tak, jenom. Tak to je, to je jasný, no. Tak to, to, nebudu dropovat kvůli tomu, že by to bylo něco super zajímavého, spíš kvůli tomu, že si užívám svůj pokoj na duši, bych řekl. Takže jinak to moc zajímavý není, zcela já si mi to vlastně pořád neřekl, co? Ne, no, ne, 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 neřekl, neřekl. neřekl. Někdy, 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 někdy až bude někdy, příležitost. Někdy, to, někdy až bude příležitost, to je správný. Prvních Ale Vojtu to poznamenalo docela, jak si mu to řekl. Co to znamená? No, že říkal tak depresivně, že už mu to vůbec nepřijde vtipné. Ani a jedné bude si z toho dělat srandu. Tak to je správný. Maslo díkuju za toho, zbrzl jsem jeho bučku, díkuju za dva. Mě... Uh. Čiky. Tak udějte, udějte test pěti otázek free. No dobře, tak uděláme pět otázek free, aspoň poznáte na to. Co já, bych dal, to... já bych dal, já bych dal pajdu, já bych začal první epizodka, dobře, aby dobře. lidi se zkušební epizodka, já bych dal pajdu. <laughs> já bych dal pajdu zkušební epizodka. Dobře, dáme potom... slevu, dáme slevičku. To je dáme slevu, dneska slevička, dneska, dneska Dneska, dneska je sabaton. Ne, ne, tak, ale, když co? Když co? ale musíme se naučit jednu věc. Nepadej, a komorníku, nepadej, říkám, nepadej, Jestli nepadej, chceme tyhle ty nepadej, podcasty mít každý týden, tak během toho týdne nesmíme vůbec odpovídat na palčivý dotazy až a vždycky ty lidi odkážeme. random Stavte se v pátek po půlnoci. A připravte si, vole, hlubokou kapsu. Připravte si hezky 50 korunku nebo kilečko na to. Ne, prostě ty, vole, nebudeme to hrotit dneska prostě pajdičky a jestli to ještě někdy bude, uvidíme. Právě. Žijeme len raz, vyzkoušíme, uvidíme. Nikol, děkuji ti za 184 korun, můžete mi říct random věc, super. Tak to je, to je dobrá otázka. Melichar, řekni něco random, zajímavosti. Jak se jmenuje? Nikol. Dál? Nikol 98. Nikol, ty jsi ročník 98 a sleduješ hajzeta. Ty máš být tady hmm. u mě, kurva. Ty jsi můj ročník skoro. Počkat, ty jsi ročník 2000? Jedna. 2001. Hmm. Okay. <laughs> tak to má skoro blíž tobě, no. <laughs> Nikčo, proč posíláš peníze, když ti vůbec nic nezajímá? Pozor, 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 máme tady první otázku, Kam máme tady první otázku, první, první otázka. Oh. Oh. A další otázku, počkej. Zdraví těnka oh. Proč jsem panic? se otázky jenom hrnou, jenom hrnou. Mám též otázku už. Pozor, pozor, pozor. Tak začnu já a potom ty teda, protože mě přišla dřív. Jo. Na střídačku, na střídačku. Dobré, dobré, dobré. Mám tady otázku, kam pozvat slečnu na první rande. OK. OK. <coughs> Můžu? Mám můžeš, odpovědět? že já jsem na žádném rande nikdy nebyl, já ti neporadím. Já taky ne, ale okay. co mi přijde třeba z osobně, jako velká píčovina je třeba skinu lidé si myslí, že kino, ale vůbec tam není prostor si popovídat, je to strašně divný, pokud je to poprvé, co se s tou osobou vidíš, nebo to bereš jako rande, tak za mě kino je hodně zvláštní a to bych, takže kino v žádném případě. Hele, co u mě vždycky fungovalo a co mě je, za, mě, co mě je příjemné, ok, výšlap je fajn, sice to je mým, výš, ne, píčovina, píčovina, bavme se reálně. Bavme se reálně, no memes. Uh, u mě vždycky vycházelo prostě to pívo. Jo? Není to, okay. já, si myslím, že, já si myslím, že každý si musí, že není jedna univerzální odpověď, že každý si musí vybrat i podle toho, jaké je a co mu sedne. Jo? Takže jestli někdo, jestli někdo pije, nepije, jestli je sportovně založen, že by šli, já nevím, nahoru lezeckou skinu, že by si ukázali něco nového. To už fakt záleží, mm. jaký jsi člověk a co preferuješ a jestli máš nějaký záliby. Mě to jo? pek vzal na hřbitov. Taky možná, no. To je hodně edgy, to je hodně edgy teda. Já bych teda no, určitě bral mýž. radši spíš nějakou kavárnu teda, no. Minimálně pro mě. Já jako ale jako, ne, ne, píl, je, jo, takže... jako myslíš si, že existuje vztah, že by třeba spolu byli 20 let už, a že by se si zeptal, no, kde byla vaše první rande no, a oni by řekli náš Hřbitově? <laughs> řekl bych, že vztahy, nebo vztahy, který začínají prvním rande na Hřbitově jako moc uh, dlouho nevydrží. Pi 2000 korun. ty blázne. No vidíš. No vidíš. ty blázne. Dávám panáčka. Správně. správně. Já jsem se to tady připravil. Správně. Ale nemám panáčka, to znamená, že to dávám z uh, takže musel by, podle mě by musel říct, kolik mu je let, co preferuje, ale za mě, mě Jak se mám zbavit špatného svědomí? že jsem byl si, jako na tři měsíce univerzální u Petra. Věc je... Jinak za šest dnů vás zase Tybule uvidím prostě zlatíčka. Restaurace. Hezká restaurace, myslím si, že zapůsobí na každýho. A je to hrozně moc fajn. No já myslím, že obecně jídlo je jako... No jako ono to zní vtipně ode mě, ale já myslím, že obecně jídlo je prostě nejvíc safe. Obecně jídlo... Uh, máš tam prostor pokecat. Mm. Jo. Mm. Prostě jídlo. Pokud zatím nechceš nic riskovat a jít na jistotku, tak je to prostě, tak tu není nic jiného, než to jídlo. Jo. Fakt, že, fakt, že jako není. Souhlas. Ale neděli to kino. Kino je za mě blbost. No, ono si vždycky říká, že máš jít do kina a potom na jídlo, ale já si myslím, že to je píčovina. Že se jako říká, že máš jít do kina. První rande a ty první rande, jsi na prvním rande a budeš dvě hodiny mlčet? No, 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 to jo, ale ono si říká, že máš jít do kina a potom na jídlo, abyste na tom jídle mohli probrat ten film, že jo? To jsem taky viděl několikrát, takový názor. Kamaráde. Já bych to nedělal, Co nechci teda. nikdy řešit s ženou, je film. Já vždycky, když třeba jsem s Barčou v kině a vidím nějaký super film, který mě bavil, tak já třeba smlčím potom půl hodiny nebo hodinu a nechci se o tom vůbec bavit, o tom filmu, hmm. protože to pořád střebávám a kurva nebude na mě mluvit. A já už vůbec, už vůbec nechci se o tom filmu bavit s někým, kdo není, kdo není tak emočně zainvestovaný do toho filmu, jako jsem prostě já. Jo. Dobré borci, ale vy jste to přenali, do otázky, tady máme už na dvě hodiny. Na zdravíčko. Počkej, já se jenom, jenom mutnu, a rychle poděkuju, abychom to vůbec jako... Jo, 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 jo. poděkujeme, dáme si teď 30 vteřin na poděkovačku a pak já mám první dotaz, jo? Jak se ta stračka jmenuje, pičo? Moment, já se jak se to jmenuje? Jak to vole vypnu? Jak se jmenuje talk shows and podcasts? Hej, moc? Moc? Jste govnu? Změňte mi to. Plus? Děkuju celoroční paní za 100 korun, mafine za 100 korun, uzdraveno za 50 korun, na v za 50 korun a vajto za 50 korun. Uh, eh, otázky se projdu podle Takže, toho, jak se mi budou líbit. Děkuji, Tefane. Máme děkuji. tady další dotaz. A děkuji, Marcel. Děkuji. Ještě děkuji, má to hodně. Má tam toho hodně, kamarád. Já byla na prvním rande v herně typu šipky, fotbálek, autotrenaže, ruční hokej a bylo to boží. No, je že špatně, proč ne? Jo, jo, jo. Nějaký arkády takovéhle snámy. Ale zároveň, my, jo, arkády by mohly být fajn, ale já si myslím, že dívej se. Prostě to večeři nic neskazíš a získíš prostě, jaký ten prokejšek je. A u druhého rande už můžeš být díky tomu kreativnější. Ale vš, všechno ostatní je tak trošku gambička. Jo. Tak to je správně. Ale zároveň si myslím, ty vole, jestli ta žena, jestli, že by, zároveň když jí třeba zvezmeš na své oblíbené místo na prvním rande a vadilo by jí to, tak třeba jako víš, že to není ta pravá. Víš, že nechceš fiflenku, které eh, pajzl, tohle to, tamto. Víš, zároveň mm. jako možná ti to i něco řekne, že to není ta pravá už na prvním rande, víš? Mm, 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 mm. Že jako možná si ověří, že opravdu to není fiflenka, která by si vybírala a která by s tebou nikdy třeba nešla, řekněme, nevím, na badminton, když ty miluješ badminton, jo. Řekněme, okay, okay, no. Hele, já jako čet, myslíte si, že nevidím jako zprávy u Belichara, jako že napíšete, hajze to si vezme na večeři, ale z papka i její večeři a druhý rande už žádný nebude, co to tam jako píšete, já to vidím ty zprávy. Jo, nemyslíte si, že jako to přehlížím. Vidím všechno, vole. všechno vidím. Tady se řeší, že ne. <laughs> ne, dobrý. Takže, mám tady první dotaz, počkej, mm, já pojde, se první přečtu. Pojde. OK, dobře, kdy začne hajzetovským Jimem dž, A ty, Meldo, řekni, jestli chystáš koupit něco nového na cvičení, takže asi můžeš začít. Teď hned? Ráno. Takže můžeš už prozradit, nebo už si prozradil, že Jimo schodíš? No jasný, chodím, furt. Už si to prozradil? No jasný, já to Fine. říkal vždycky. <laughs> to je jasná věc. Já mám Jim Ark, 20 cesta, říkám to furt. Gym, Dobré, ale tak jako no cap, jako chceš já, to no ne? já to říkám no cap. Já to říkám no cap. No a tak řekl jsem jim, jak, eh, kam ty chodíš a jak No to, dlouho to už nebudu tam říkat, chodíš. kam chodím, ne, že šmarja, to No to ne, jim, ne, to ne, ale že už jako, že už to, já jsem si začal. uzavírám kroužky, teď oni to vědějí, když jsem to říkal, vole. Okej, okay. Okay, ok, A je to okay, cesta, okay. bez čepice, fere, fere, však jsem to říkal, s Pable Gym, ne, s Pable Gym ne, ale... Ale, ale co to No, no, to je, ne, zníš jako tak, já to říkám pofiderý, tak napůl ironicky, víš, protože oni mají taky úplně napůl ironicky, na no. ironicky, takže... Je real talk, to. je to real talk, vole, tak to řekni Já normálně, reálně, real, real, vole. Real, real, real. No tak ale normálně to řekni, vole, pro lidi u mě, co neví, o čem voflíš vole, tak jim to normálně vysvětlí. No, už jsem to ředl. Radši no řekni, to... co si koupíš za nový vybavení. Ty o tom nechceš mluvit, vole. No, nechce, no. Jo, takhle, že nechceš, teda. <laughs> Ne, Dve, co já na otázku. Tak. Já nevím, co po mě chceš. Ty takhle sarkasticky no, no, já vole, takhle vole, furt aby mluvím. vysvětlil, jestli teda teď cvičíš, kurva, nebo ne? No furt cvičím. Nemůžeš říkat furt, kurva, dobré. co po mně chceš? Tak já nevím, jestli to myslíš ironicky, ne? Co no nemyslím to ironicky, že jsem odpověděl. Co znamená furt cvičit? No furt, každý den. Fakt? No fakt? Okay. E, něco nového na cvičení vybavení. Mám všechno asi momentálně co potřebuju, kamaráde. Takže jedu, jedu teď momentálně. Snažím se ideálním. V ideálním případě je to třikrát týdně kettlebellos, jeden krát týdně do toho klabel a jeden krát Kardios. A pak se do toho, což je jako. Většinou to je dvakrát klabelos, jedenkrát, eh, dvakrát kettlebellos, teda jeden klab, jedenkrát klabelos, jedenkrát kardio a potom ještě třeba něco do toho jako boulder s barčou, ze stěna nebo tak. Takže... Eh, to. Ale prostě řekni, prostě normálně řekni, že o tom nechceš mluvit a nebudeme o tom mluvit, víš jak? však jsem odpověděl. Dobroš. Dobroš. To, takže tak, tas Děkujem za otázku, měj se. Musíme to říkat na konci každý otázky. Jo, jako na plechu, jo? Ano. Chápu, chápu. Co, co to je? Kurva, počkej, jak tam udělat, abych přepnul tu scénu správně? Tohle ta holka nahrála, když jste byli spolu v... Co? Co to je? Dobrý den, pro dnešek si dám dvakrát malé číslo 9, velký číslo 9, číslo 6 extra omáčku, číslo 7, dvakrát číslo 45, jedno se sírem a velkou sodovku. Jak tu myslíte, co chce slečna? Ta se bude jen koukat. Co, to piči bylo? To je, vole? mi poslali jenom AI hlas mojí v objednávky z restaurace, co to jako mělo být? Tak to je Uncanny Valley, kamaráde. To teda nebylo real. To už je jako docela úletíček, vole. Tak, máš tam další dotaz? Uh, ano, počkej. Dávaj ho tam. Dostanu se, očkej, musím to najít. E, celoroční panic se mě zeptal na otázku, proč jsem panic. Dál? Máš tam něco ještě? <laughs> e, jak se mám zbavit špatného svědomí, že jsem byl tier 3 sub na tři měsíce u Petra Žaluda. Okay. A myslí to vážně ten člověk? Myslím si, že jo. O tom už jsme se tady bavili minule. Jo. Nemůžeš litovat svých rozhodnutí nebo čistý svědomí. OK, to je pravda. <laughs> to je pravda. Hele, každý Ale jedno je... tvoje špatné rozhodnutí tě dovedlo až sem. Nebo t... dovedlo o rozhodnutí, to dovedlo ti to, ti a to je... Ano. Ano, kdyby si nebyl týr trojka u Čeklavda, tak by si nikdy neskončil u Hajzeta. Ano. Takže si ale nemyslím, že to myslí tak reálně. Já taky ne. Protože ale... dívej se, já mu řeknu, já mu to řeknu jednoduše. Protože kdyby se s tím trápil, kdyby se, se reálně trápil tím, že si byl tier 3 u Čeklauda, to znamená, že by se strápil kvůli Čeklauda, tak by Čeklaud byl ten vítěz. Jo? To je ten, který by vyhrál. Protože ty si dovolil, ty si dovolil Cheklaudovi, aby tě naštval, nebo aby si kvůli němu měl špatný svědomí a tím pádem si automaticky proti němu prohrál. A chceš opravdu žít s tím, že si prohrál proti Czech Labdovi? Proto se rychle vzpamatuj, jinak. Hej, prohrál si proti němu jinak dobře, a budeš prohrávat dál. Dobře řečeno, dobře řečeno. Budeš prohrávat pořád dál. Tak pojď, mm. tam máš dál. Tak, eh... Och to je nic, to je troll otázka, nosí on za trenky nebo slipy? A ah, tak můžeme odpovědět. No slipy, kdo kurva nosí do piči slipy? Je, jestli je ti více jak 8 let a nosí slipy, tak kurva se rozluč uh, s plodností. OK? Ro, je, jestli tam ještě máš k tomu mobil v kapse, ty vole, blízko koudy, a uh, rozluč se s plodností, nebudeš mít dětská v bráško. Jo, to je, ty že bez. to, že to vysílá nějaký ty, ne, vlny, nebo co to bylo? Ono, tam spíš, tam spíš, tam nejde o ty EMFs, tam nejde o EMFs, ale spíš jako o tu teplotu. Jo, ta ta teplota, ta teplota dělá jo, ale na to má dobrý video Huberman, Andrew Huberman, se můžete podívat, to je fakt jako kapacita eh, vědecká ze Stanfordu a ten, na, teď jsem si díval na to přesně video od něj, ten vysvětluje, jaký tam je rozdíl mezi tou, eh, mezi těmi EMFs, co škodí, jestli ty EMFs, ta teplota... Uh, rádio rádiový vlny, bla, bla, bla. Dobrý videjko, podívejte se na to. Jo, protože do na to ještě bylo bráno jako ještě trošku jako pseudověda, ale... Já se omlouvám, že se směhu přijatě jako poslouchám, ale mě, mě rozesmal ten prd. Já jsem vůbec <laughs> nečekal. Mě... To byl prd za skudba? ale mě to, dobří, je to zbylo, dobří, bylo To sly... to tak rozhodí ale ten to prd skudba, sly... vždycky mám nějaký tempo a tak jděte do piče, nebudu říkat nic. <laughs> ono to bylo slyšet až tady a znělo to tak jako fakt, že to zarezonovalo, i kdyby to bylo real. Byl ten víš, byl tak mě to mokrej, jako, vole, ten byl mokrej. Jako, tak mě to pobavilo. <clears throat> tak, dobré. Co to máš dál? Uh, neměl jsi tam ty teďka něco? Ne, tu, jsi, tu si četl, že jo? jo. Ano. Uh, Začneme zlehka. lehka. Řekneš nám prosím, jak to bylo s tím žaludem. E, jsem rád, že to píšeš, protože už jsme to řešili a řešili jsme to e, na ne, už dva, dva, tři týdny dozadu a už to znovu řešit nebudu. Takže tak. Ty vole, oni vyjazují ti lidé zatím jako ty prachy úplně zbytečně. Čer, posílejte ty pajdy mě, já vám odpovím na cokoliv. Straníčka samozřejmě. Oni to trolí zatím. Ehm děkujeme, co tady dále. Je, oni, se, oni, se nebojí, oni, oni se nebojí poslat peníze a trolit to. A máte radši busty na pivě nebo busty opečené na ohni? Mně přišla taky otázka, proč si bust. Tak to můžeme skrnout dohromady. hromady. Tak pojdej, odpověz. Já jsem neměl nikdy, já se přiznám, já jsem neměl nikdy busty na pivě. To je taky na... Ale opečený na ohni samozřejmě, tak to je srdcovka jako pro každýho. My, i, když už jsem byl, když, I když jsem vyrůstal v getu, tak my jsme bydleli v getočinčovním bytě a to znamená, že tam byla jako společná zahrada a podnikali jsme opíkačky už fakt jako od pradávna. Už od pradávna, takže to je samozřejmě. Je to takové, je to takové spirituální, relaxační, hej, busty na ohni. Píše než ty busty na ohni, tak samotný ten rituál kolem toho, ta atmosféra myslím, že je, je lepší než to jídlo samozřejmě. atmosféra je skvělá. Je to tak, je to tak. <laughs> tak pojď, máš tam tak. další? Uh, proč máš na sobě bundu? Není ti vedro? Počka Aha, to je víc ještě tady. Uh, Děkujeme si Lenix. Uh, Adam, nemám otázku, ale radši pro, pošlu prachy než tobě. Prachy tobě než jemu. Adame, neměl si ve středu mít tady nějaký věci pro hajzeta? Jak je to? Už je to hotový. Jo, to byl tenhle Adam. Tenhle Adam, utopenec, Proč myslíš, myslíš, myslíš ten Adam, který mi napsal, čau, budu mít záznamy hotový v úterý a pokud ne, tak ti pošlu pět tisíc a když bylo úterý, tak vymyslel 40 důvodů, jak to obejít. Jo, toho, znám, to znám. Já jsem to byl, já jsem to slyšel, no, jak jste si tohle to Jo, domali. Jo, jo, to znám. Adam, proč to děláš, proč to není ready a proč takhle, proč, ty jenom prostě přiléváš olej do ohně toho archetypu, že dnešní bladní nechtějí makat, ty vole, už jako začínáš být podobně na no tom on, jako kraj. Já jsem před ním varoval žalud ještě, když jsem tam byl, ten si pořád stěžoval na něj, a já jsem říkal, ne, ty vole, se mnou Adam bude jiný, no. Ty vole, no Adamos, jako už začínáš mít kolem sebe red flagy, jak ten kraj vole, to jako chceš? Ty vole, oni toho mají s kraj podobného víc než ty lidí právě. Fakt, jo. Mhm. Hmm. Jak se ti líbilo moje videjko dneska mimochodem? Líbilo se mi, líbilo se mi i pozdrav pro mě. A je to byl takový joy nevinej. Já vím, Já už vím, že jdeš ten gym, takže už jsem věděl, že ti to neurazí. Správně, správně. Mě by to neurazilo Míš. ani tak, to bylo vtipné. Akorát jsem teda trošku rozhodil, protože ty si ty jsi chtěl říct burst, ale jakoby začal si bu a já jsem se úplně a... lek, úplně mě to vytrhlo, než jsem jako zjistil, že to je burst, a ne jako... No, Trošku jsi mě rozhodil tím, to je celé. Tak, ty tam máš určitě v chatu víc lidí ptaj se na něco. Uh, ahoj, byl jsi někdy melichare na ještědu a pokud ano, za jakých okolností BTV? Uh, asi jako tady jsi to byl vtip a jako ta seriózní otázka, jak poznat, že o vás má holka zájem? Uh -huh. uh. Uh, počkej, Hmm. Retrospektivně, retrospektivně... Hele, je, myslím, že to je jedno... Uh, já jsem třeba to vždycky poznal tak, že třeba, když jste v rále, tak se žena, jo, bavíme se o ženách, tak se na vás upřemně, upře... Uh, upřeně dívá na vás, když o něčem vyprávíte. Jo? Že opravdu dokážete poznat, řekl bych, z Grimas, nebo z toho, co třeba sdělá rukama během toho, co mluvíte, jestli ji opravdu zajímá to, co říkáte nebo ne. Jo? A to pro mě vždycky bylo hrozně moc důležité, jak ona mi naslouchá a jak ona se tváří při tom, když mi naslouchá. Protože tam opravdu u toho poznáš, jestli jí zajímá to, co říkáš a jestli opravdu je nadšená třeba s... Podle mě ženy mají hrozně, hrozně rády, když muži vypráví o, o svý vášni. Když o něčem dokážeš vášně vyjemluvit, jo? I když jsou to filmy, zkrátka dobře, že prostě máš aspoň nějaké nadšení z toho světa. Nějaké nadšení, nějaký koníček. Já to mám úplně stejně třeba z úžen, jako když vyloženě ukážou nějakou ambicioznost, nějaké svoje cíle nebo nějakou svoji vášeň. Jo? Nejhorší je, když jako ukáže, že ti nebaví vůbec nic a nic ti nezajímá a takhle. To je nejhorší. I kdyby to byla ta blbá hudba, i kdyby to byly ty blbý filmy, když jako se o něčem vášnivě rozpovídáš a ona fakt jako se na tebe upř upřeně dívá, a vypadá, že jí to fakt zajímá, co říkáš, tak si myslím, že to je dobrá indikace. Hmm. No. Okay. Přes chat? Přes to nepoznáš nikdy. Přes chat to nepoznáš nikdy tolik jako v reále. Prostě to se vůbec o četu, jestli má zájem nebo ne, o tom se vůbec nemusíme bavit. Všel ale tady holky, že to je real, že to říkáš dobře. Takže. No. Takže, good. takže... odhad. Mm, já jsem to vždycky tak pocitoval u toho, no. Já u té u, tý vzájemný, u vzájemný, konverzace, jak si nasloucháte, jestli si neskáčete do řeči, jo. Hodně, hodně, to prozradí, hodně. I prostě, jak je vlastně přítomná, jestli vypadá, že si to užívá, víš, že je přítomná, jak je přítomná očima, jestli vypadá, že se nudí, nebo naopak. Hmm. Ale to poznáš vyloženě fakt jenom v reále přes čet. Těžko. Těžko. Když holka nemá zájem, tak furt kouká na mobil. Mhm. Ty vole, a jestli, jako... aby už byl konec, a já si myslím, že na mobil koukají, no já taky furt koukám na mobil, neznamená to nezájem. Jo? To je spíš už jako... Ale na rande se mi nikdy, nebo nestalo se mi nikdy, nebo spíše já bych se vůbec, já bych odešel od holky, která by byla... Počkat, jako když máte rande, tak v jaký ten moment seš na mobilu? No jako já ne, ale jako m, při normální konverzaci... Když počkat, kurva, tak jste, dívej se, jste na obědě, který slouží k tomu, abyste vedli konverzaci. Kdy během toho, kdy jako stíháte během toho seznamování být na mobilu? Kurva, jestli se bavíte, ona je na mobilu, okamžitě letí, nemám za... do píči, co? To je nějaká jako nová věc? že máte rande, máte se bavit a jste na mobilu. Chápu, když na hajzu jsi na mobilu, vrátí se, dáš mobil dolů. Ale kdy jako během toho seznamování jíhajš mm. to na mobilu? To je absolutní despekt, to je největší despekt, který může kurva vejít přece, ne? Oh, yeah, kurva, yeah. ty vole, se seber a vypadni a řekni, nebaví mě to, nebavíš mě, nejsiš ten pravej a vypadni do prdele. Jo? A nebo nebuď na mobilu. Co to je za píč? To, Kdyby to, byla na mobilu, to tak skoro může, ale to skoro jak schábrová videa mobilu, jako nezajímá tě, co říkám? Nezajímá tě to? Jo? Tady se seznamujeme. Nezajímá tě to? Tak na Co to je za blbost? Říkám, skoro jak schábrová videa, jsi to teďka řekl. Ještě s tou intonací. No. no. Uh, jo, vlastně to byla moje otázka, takže povídej. Co tam máš <laughs> dělej? Takže máme tady hajze tu v Dobrý večer. Myslíte, že stačí 12 cm v akci. Dobré, tento trolí. Prdelák, díky zapade. Ahoj, otázka na honců, či investuje peníze Kryptoakce po případě, čo ak mu nevadí. Prdelák. Uh, jenom akcie a trošku mě sere. Teďka jsem sám na sebe nasraný, protože jsem to hrozně dlouho prokrastinoval. A, nebo prokrastinoval. Spíš jako kvůli tomu, že jsem sešel nějaký píčoviny s finančákem, což není jako žádný jako průser nebo moje chyba, ale prostě byly tam nějaký zbytečnosti pořád, tak jsem hrozně dlouho nedal si nic do investic a teď jsem vlastně jakoby koukal, že jsem v plusu jakoby 60% a mohl jsem být v plusu za 60% jako v průběhu roku, bohužel. Jsem ale do toho žádný peníze nedal, takže jsem, takže jsem na tom nevěděl úplně moc, takže jsem na sebe teď na strany. Ale, ale jako jo, jenom akce řeším, nic víc neřeším. OK, zkoušel jsi někdy dollar cost average? Že, že co? si třeba se řekne, že každý týden nebo každý měsíc budeš dávat určitou částku? To jsem chtěl, no. To jsem chtěl, ale říkám, já budu muset zažít až teďka, protože měl jsem tam... Bal jsem... Já jsem takový, že jako si vždycky chci nechávat peníze na účtě, protože mám takový ten, takový to FOMO, nebo jak to říct, že že furt vlastně mám pocit, že v moment, co si ty peníze pošlu někam jinam, ať už do investic nebo já nevím, nějaký spořící účty, tak najednou je budu potřebovat, takže prostě se neodhodlám k tomu. No. Ale... Jo, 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 Ono jako vyložení investování není reálně pro každýho, no. Protože zároveň s tím, jak investuješ, tak si někdy musíš říct, že musíš tam dávat ty peníze, které nepotřebuješ a zároveň... Počkej, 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 musím, musím moment, musím proklikat alerty teďka, dej mi vteřinku. Začneme z Začneme zlehka. Řekneš nám prosím, jak to bylo s tím žaludem. Jako si. Filipe už jený, řadu, že mnohokrát, jený, jený. mnohokrát. Mnohokrát. Dereš máš teda se to moje portfolio, Co vás motivuje k cvicení? Vyť nebo vnější motivace? Hrok co so si takto, o vás myslí ostatní? Ať se o moje peníze, víš, mi to leží na do prdele? Pipes, děkuji ti za 2501 mm. korun. I pes poslali tady dva ká to je Modrý ti to poskládám. Dobre, Denisu, kolik za to chceš? A v modrém rohu televizní magnát Aha. Jaromír Soukup. Já budu, já mimochodem v osmičce, všichni jsem to neměl říkat, ale budu oznamovat fajty, když je to ostrava. <laughs> Doufám, že budeš se účastnit, Kleše. Já jsem to říkal, já jsem ti to neříkal, já jsem ti říkal, že moje ego by mi nedovolilo koupit si lupen na kleše, že buď mě tam pozvou a přijdu tam, nebo nepřijdu vůbec. Ne takhle, ale já myslel jako fajtit. Fajtit? Tak to asi těžko. Našel bys? Uh, ty neznáš ten můj příběh s Lesíčkem? Jako co, chceš mi taky říct, že si u Lesíčka v Ostravě koupil fejkový Adidas tepláky jak beer? Nebo ne, co říct? on mě zval... Ještě než byl první kleš, tak jsem byl v té první vlně bojovníku, jako který pozval, aby byli v prvním kleši. Uh -huh. A já jsem teda říkal, že bych o to měl zájem. A on teda, fajn, odkud si já, že z Ostravy, a on, že je teda z Karviny, takže to je blízko, takže si domluvíme káves. A já, OK. No a od té doby už se mu neodpovídal. A pak proběhl první kleš, a pak nastal kleš druhý. A on mi napsal, čau, vím, že to nevyšlo minule, ale co takhle domluvit se na dvojce? A já už jsem mu neodpověděl na to, protože já jsem to pořád bral jako šílený treš, se kterým jsem nechtěl mít nic společného. Mm -hmm. Takže jako lituju toho zpětně, že jsem mu kurva ani neodpověděl, že mi nestal ani za tu odpověď. A já jsem ale nevěděl, jaký je to vlastně dobrý člověk, že to je super člověk, protože jsem ho ještě neslyšel, neviděl a bál jsem se, že to je nějaký primitiv úplně, jo. Mm. Protože jsem si říkal, to je primitivní nápad, to musí být primitiv, jo, sedu na to. Ale teď už prostě, jak už jsem ho poznal za tu dobu, uh, s Ma, máš dobrý Přijde mi, mám z něj dobrý pocit a přijde mi pokorný, uh, což neomlouvá jako některé věci, samozřejmě, mm -hmm. okay, uh, ale lituju, že jsem mu aspoň neodpověděl. No a potom byl třetí kleš a to mi napsal už někdo jiný. Někdo, kdo to ještě zařizoval, jestli nemám zájem o třetí kleš, se účastnit třetího kleše a bojovat tam, <laughs> tak jsem tam tomu člověku napsal, že s tím nechci mít teda nic společného. A nešel bych fajtit ani to byl teď. To speaker nebo, nebo někdo jiný? Ne, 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 byl to někdo jiný. Byl to jeden sápek, který tehda ještě dělal pr maně tomu nápoji. OK. Uh, a nešel bych ani teď fajtit, nejspíše, ale je mi líto, že jsem mu tehda aspoň neodpověděl, mm -hmm. víš? Mm -hmm. To je mi zpětně líto, protože jsem si ho prostě nějak zaškatulkoval a myslel jsem si o něm bůh ví co a... Teď bych třeba byl rád, teď bych třeba byl i rád jako kámo s takovým člověkem jako Lesy, že určitě jako by s ním byl dobrý pokec a rád bych s ním pokecal o různých věcech, protože myslím, že bys, bych by jsme si rozuměli a dobře jsme si, bychom si popovídali o některých věcech. Uh -huh. a, takže mi to líto, že jsem mu ani neodpověděl a že si třeba s taky myslí, jako jo, že jsem nějaký kokot, že jsem mu ani neodpověděl a tak. Kej, Takže chámu. to je taková svízelná situace a možná jako, jako se čeká, no a já si, já se taky tomu říkám, já není, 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 jako prostě nestačí mu napsat, jenom jako, že, že se třeba omlouváš že se ho vygoustil, že jako nemáš zájem o zápas, ale jako, že s nad tím prostě přemýšlel a připadá ti to zpětně blbý. No já, já, já jsem, já jsem, chtěl, já, jsem se bál toho, že by to vypadalo, jako že teď bych dolézal, dolézal protože už jako je to proflaknutý, profláknutý, proslavený a tak dále. Víš, že, už, že by to vypadalo, jako že najednou, jako když už to má nějaký čísla tohle, že teprve teď, hmm, jako bych se okay, s chtěl okay. začít bavit, víš? To chápu, to chápu, no. A tak jako, víš co, můžeš to tam říct, že, že jako nejde o, o, to, abyste se viděli, nebo já nevím, něco takového, že jsi, vole, já nevím, že jsi viděl, rozhovor s ním a že tě jako zpětně mrzí, že byste si třeba rozuměli něco takového, to si myslím, že jako není úplně dolejzání nebo něco podobného. Ale jako já, já tady s tomu asi přistupuji jinak, no, já třeba uh, já to beru jako, já to neberu jako lezení do prdele, já to beru čistě jako nějaký gesto, který mám na srdci, jakože třeba prostě mám pocit, že tomu člověku bych se třeba chtěl omluvit, nebo mu něco jako objasnit, říct a prostě bych mu to napsal. Jo, neberu to jako, že to je lezení do prdele, ale jako chápu, jako, chápu, jak, proč to tak bereš. Jako nebylo, nebyl to pro mě jako nikdy zase tak palčivej problém, abych nad tím tolik přemýšlel, víš, jako asi. Jo, neměl jsem tu chvilku, neměl jsem to jako prioritu, abych nad tím tolik přemýšlel, takže hej, třeba jo. se k tomu dostane, třeba se k němu dostane tohle kdo ví okay. a bude to uzavřený jo, ale... hej hmm. možná je to dobrý ná nápad ale taky si říkám jako bude to pro něj něco znamenat jako, bude to, myslíš, že to ocení nebo jestli mu to je úplně jedno, těžko říct jo. chápu uh, jsem na zadě teďka nebo ne? Mm, a já jsem měl ty investice. Uh -huh, uh -huh. Uh, tak tady mám pozor. Deep otázku na mě. Ty vole, če, já jsem chtěl rady, ne deep otázky, ale dobrý. Já to přečtu klidně. Uh, poslední dobou mám pocit, že tě streamy nebaví a přijdeš mi, že většinou věcí děláš proto, abys vydal video na YouTube. Jsem ráda za každý stream, a není to hejt, ale zajímá mě, jestli se něco změnilo, jak se psychicky cítíš. Uh, hele, já, já, už jsme o tom mluvili víceméně vlastně před těma dvěma, třema týdnama, že já mám na sebe takový hrozný pocit uh, nějakého spotlightu jako bytlaku, který. Uh, za který jako nevím, jestli bych řekl, že cítím nějakou odpovědnost nebo nevím, jestli to je úplně hodný jako slovo takhle říct. Ale mám takový pocit, že, že teďka mám vlastně příležitost využít nějaký to momentum, který jsem dostal, tím pádem se snažím opravdu až na nějaké velké výjimky dělat jenom věci, u kterých jsem si, si jsem jako 100% jistý, že budou fungovat a nedělám to jako předtím tak, že to je jako pade na pade s tím, co by opravdu upřímně třeba bavilo mě. Nevím, jestli to dává smysl, že jako by jsou některé věci, které vyloženě prostě vím, že jsou že jsou jako YouTube content a uh, snažím se jako maximalizovat ten potenciál. Není to tím, že by mě to jako nebavilo, spíš tam není tolik věcí, ze kterých bych měl jako upřímnou radost asi. Da dává to smysl. moc, jsem to, ne moc jsem to nepochopil upřímně. Nevím, můžu. jak to, nevím, jak to mám Já jsem si z toho říkat. nic si nepobral. Uh, No tak třeba ta Adela je skvělý příklad. Teď jsem teda měsíc jako nic neviděl od Adely, ale to taky není věc, která, která by byla která by byla něco, co by mě bavilo. Jo? Tam prostě jsem věděl, že to je způsob, je, že to je způsob odrazového můstku pro ten kanál nebo pro bez, obecně jako pro nějaké proražení. A Ačkej, tady něco je. Není lepší upřednosti Twitch chat než YouTube diváky? No ale moment, já jako to neberu takhle, já to beru i na Twitch chat, protože Vím, jakoby... Hele, to je, stejný jako, to je stejný jako Vojta, který mu vyčítají to, že se kouká na Clash. Jo? Jenomže prostě realita je taková, že na ten Clash ne, nejenom, že máš víc diváků, to ani o to, není, o to jako ani nejde, ale ty máš pocit, že ty lidi na tom streamu to víc baví než něco jiného, na co bys třeba koukal. Nebo já s toho minimálně ten pocit mám. Jo? Takže takhle takhle přemýšlím vlastně na nad těma ostatníma věcma, jo? Já prostě, já, já jsem až moc závislý na tom, jakým vlastně stylem funguje čet, což třeba Milicharově uprdele, ale... No, nebo jako... Nej. Nebo ty jsi to tak jako říkal, no. Každý den je to jiný s tím četem, někdy mám prostě šílený nervy, přijde že třeba od začátku tohoto roku což jako taky kvůli tomu, že jsem skončil s tím velem, který mi jako více uvolňovalo, jo, což bylo takový uhum. uvolňující, tak jak jsem přišel o to velo, tak už nejsem úplně takový kligas, jako jsem býval, ale i přesto, že mi to sede občas ten chat, tak já to prostě spolknu a já to prostě spolknu a jedu, jedu, dál a nakonec vždycky jako během toho, jak ten stream pokračuje, tak i když první hodina stojí za hovno, tak si z toho nic neberu a vím, že prostě postupem času se to zlepší, jo. Takže jo, jo, už nejsem takový kliděs, jak jsem býval. Bylo to hlavně tím velem tehda, ale jako nevadí mi to. Eh... Myslím, jako že, myslí, že to mělo náladu, tak velký... Ovlivní to, ovlivní to můj pocit z toho, jaký ten stream byl. Stoprocentně tak, to bylo vždycky, ale prostě dokážu se přesto přenést. A musím si vždycky uvědomit, že já jsem ten, který nastoluje tu atmosféru hlavně. M máš jako pocit, že to velo mělo tak velký vliv? Jo, stoprocentně. Stoprocentně. <kly> uh, jo. Já na tyhle ty věci trpím, jako hodně, že jsem často uh -huh. v napětí s a to, to velo hodně uvolňovalo, tak jsem byl mnohem větší kliďas, ale jako dokážu s tím pracovat i takhle. Okay. Jo. Dokážu uh -huh. s tím pracovat i takhle. Je to, je to těžší, je to mnohem těžší streamovat. Jako má, dívej se, má to své výhody i zase některé nevýhody. Jo ale to už je na, delší povídání. dokážu se s tím vždycky nějak poprat prostě. Jo, ale musím si uvědomit, že já jsem ten, co nastavuje převážně tu atmosféru toho streamu. Ale zároveň myslím si, že každý... My jsme se o tom bavili, Abych se k tomu vrátil, jednou jsme se bavili o tom, že Vojta dostával tu zpětnou vazbu, když býval protivný a vypínal ty streamy. Jo? Uh -huh. Já si myslím, že je hlavně, důlež hlavně šíleně důležitý mít uh, základnu, diváckou základnu empatických lidí, kteří prostě rozumí tomu, že ten streamer chce zapínat streamy každý den, ale ne vždycky na to má tu náladu. Jo, vždycky mě hrozně iritovalo, když třeba z Vojta vypnul stream, měl rage quit a přišel ke mně někdo a začal si na něj kurva stěžovat. Do prdele, ten sápek tě třeba zbavil 5-8 let. Bavil tě třeba 6 let na YouTube, bavil tě teď rok, dva e, na streamu. A ty si ke mně přijdeš stěžovat ty hajzle, kvůli tomu, že měl jeden špatný stream, jednou se naštval, nebo možná měl špatný týden, možná měl špatný měsíc, ale kurva, ten člověk na to má právo. Ten člověk na to má právo a je důležitý mít empatickou diváckou základnu, která tě nekancelné nekancelne a nezačne ti nadávat, jenom protože jejich zábava byla zkažená. To, musí to být lidi, kteří chápou ty vole, že ty jsi člověk. Co kdyby kurva ti onemocnila mama? Co kdyby ty vole, tvoje mama těžce onemocnila? Jo? A ty musíš streamovat i s tím, že víš, že třeba s tím, může někdo umírat, nebo je těžce nemocný, nebo cokoliv, jo. A oni si nedokážou a někteří si neuvědomí, že tohle to se může dít a že streamuješ, protože to je tvoje zaměstnání a protože to je tvůj jediný způsob i někdy jak vypnout, jo, i přesto, že se, se ti dějou v životě takový stračky, o kterých ty nikdy nemůžeš mluvit a nebudeš mluvit, jo, a mnoho z nás prostě nemůže říct spoustu věcí, kterých se nám dějou v pozadí, což, což můžou být úplný stračky, šílené věci, ale i přesto to bereš jako svoji práci, musíš vydělávat a zároveň i to chceš zapnout, protože věříš v to, že i díky tomu dokážeš vypnout a nemyslet na některé ty sračky, které se ti dějou. Jo? A hrozně mi vadí tyhle ti lidi, který ty dokážeš bavit 8 let, ale najednou si pro ně nejhorší, když máš jeden nepovedený stream, nebo i, i kdyby to byl týden, měsíc, to je pořád nic, v tom horizontu té doby, kolik let jsi pro ty lidi dělal content. A jsi prostě jak malý děcko, který pod stromečkem nedostane to, co chce a rodiče jsou najednou nejhorší, i přesto, že se kurva o tebe krásně starali a dávali ti všechno, co si chtěl předchozích 12 let. Teď třeba nevydělávají tolik, nemohli si dovolit nový iPhone, ale nemůžeš brečet, nemůžeš brečet protože nesmí zapomínat na ty předešlý roky, co pro tebe ten člověk dělal a dával. Tyhle ti lidi mi hrozně vadí a nejsou to diváci, který by si chtěl. Takže i přesto, že Vojta neměl dobrý období, tak si myslím, že to nebyl prostor pro to, aby dostával negativní zpětnou vazbu. Ba naopak si přeješ, aby tam byli ti lidi, kteří tě pochopili, kteří ti napsali podporující empatické zprávy, že Protože když ten streamer rage týden, měsíc, tak se asi něco děje v jeho životě. Velká pravděpodobnost, že se kurva děje v, živo v jeho životě něco, o čem nechce mluvit a nemůže mluvit. jo? A není to prostě prostor pro ještě větší provokaci. To je bylo přirovnání to s tou rodinou. No. Jo, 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 máš pravdu. I když teda jako já jsem taky z toho byl, já jsem taky z toho, ne, ne, že bych jako, že by mě to štvalo, protože já jsem nikdy tomu nepřistupoval tím stylem, že bych tam chodil jako některý lidi se s někým dohadovat a psát tam takovýhle ty keci, ale jako měl jsem z toho taky takový smíšený pocity, ale když to řekneš takhle, tak to dává, no máš pravdu, máš pravdu. Nalížel jsem na to občas asi špatně, no. Jo, a oni si pak jistě žijou, že proč reaguješ jenom na ty negativní zprávy. Ty, když jsi v negativním rozpoložení, duševním, tak to je ty, když máš deprese třeba z depky, tak ty se prostě soustředíš na ty negativní věci, jo? To je prostě disbalance chemie toho mozku a už tak, když se ti v životě dějou sračky nepříjemné věci, tak ty je větší šance, že v tom rozpoložení se zaměřuješ na ty negativní věci. To je stejně jako když se dobře vyspíš versus špatně vyspíš. Ty, ten světonázor, ten tvůj názor na svět a věci jsou úplně jiný, než když, si, když máš tři hodiny spánku a devět hodin kvalitního spánku. Jo? Skválně zkuste si odpovědět na pár otázek. Špatný spánek versus dobrý spánek. Špatný spánek, všechno stojí za A soustředíš se jenom na špatné věci. Dobrý spánek, všechno je super, soustředíš se na ty pozitivní věci, protože jsi pozitivně naladěn, jo? A proto není fér ani vyčítat prostě lidem tyhle ty věci. Ale zase, prostě, to je základní, kurva, fundamentální empatie, jo? Ale myslím si, že to je většina lidí. To je tak tichá většina. A je důležité si uvědomit, že myslím si, že to je tak opravdu tichá většina. Ale někteří si myslí, že jsou jako opravdoví Vojtovi nebo naši diváci, když napíšou Vojto nebo hajzete, proč se soustředíš jenom na ty negativní věci? Tak seš, když Ve špatný náladě otázku, vidíš jenom ty špatné věci. Že? Když, si tu, když položíš tuhle tu otázku, která má vypadat, že ti záleží na tom streamerovi, tak píšu si stejně neempatický jako ten, co napíše nějakou agresivní, schválně provokativní sračku. Když. Že tak. Dobrou če, dobrou, všichni co jdete spát. Bye bye. No, co si o tom myslíš ty? O tomhle, co jsi teďka říkal? No. No, že jakoby... Myslím si, že hodně z těch věcí jsou věci, které ty nepochopíš do té doby, dokud sám jako nestreamuješ, jo? že ono z toho hrozně jednoduše soudí v moment, co... Já myslím, že stačí základní lidskost v tomhle. Uvědomit hmm. si, jakmile ty si uvědomíš, že to je člověk stejný jako ty, a ne nějaký, ne, že to je celebrita. Protože jako. A tak, tak jsem to nemyslel, ale... Pořád žijou v tom, v, te, v tom, že celebrita je jako něco, nějaký jiný stvoření než ty, ale ty vole, ten základ je pořád úplně kurva stejný, a jak seš, kdo seš. Jo? Jo, jako je, ale. Mh, já jako já bych řekl, že se snažím být jako empatický jo, ve většině případů. Nebo jako vždycky jsem se o to nějak snažil, snažil jsem se jako pochopit, proč to nějak ten člověk má. A mně jako ve většině tady z těch věcí pomohlo to uh, pomohlo projít si tím samým, nebo minimálně něčím podobným. Jo, že jako do té doby, dokud ty uh, právě nevnímáš tady, z ty protože to je stejný jako jako, já si pamatuju, když se o tom mluvil, o tom Vojtovi, jo, že si lidi nedokážou představit, jaký to je mít nátlak několika tisíc lidí každý stream, jakoby, kde ti lidi píšou tady z ty věci a potom to někomu za to vyčítají a tak. A je to jako věc, kterou si hodně, hodně horko těžko představíš do té doby, dokud si tím sám jako neprojdeš něčím podobným. Ale samozřejmě nějaká nějaká, nevím, jestli bych řekl úplně úcta, ale obecně prostě empatie k těm lidem, No, často to lidem na tom Twitchi schází, no, tady v tom, že vlastně oni ti to, oni ještě uh, ideálně ti to napíšou takovým, jak bych to řekl, ty vole, víš, jako otázku, jestli ti něco je, položí tak pasivně, agresivně, kde se to jako snaží sami obhájit tu svoji otázku, ale ve skutečnosti to je spíš útočný než jako reálná starost. Což se mně připadá, že tady to se hodně často stává stejně jako u Vojty, jsem to často viděl. Jo? Kde oni ti nenapíšou jako mm, nenapíšou ti jako seš v pohodě, ale napíšou ti otázku stylem ty vole, už je možná na čase si srovnat život dokupy, že jo? když máš takovou náhledu, něco takového. Kde ono se to snaží jako působit hrozně, hrozně jako empaticky, ale reálně to vůbec empatický není. Uh, Dono, čím méně vzdělanosti, tím méně empatie. A ty máš zrovna tendenci přitahovat hloupé lidi. Random, za prvé, vzdělanost nemá s nic společného, absolutně nemá. A že přitahují hloupé lidi, hele, to můžeš říct o každém streamu, ale ve finále to, co vidíš v chatu, je opravdu třeba z jako jenom 2%, 5%, jako celkových všech celkových diváků, kteří na tebe koukají. Jo. A v chatu většinou vždycky jako budou nějací exoti, extroverky, ale zároveň musíš i pochopit z části tu Twitch kulturu a že to je humor. Já si nemyslím, že tady mám hloupé lidi vůbec a ba naopak. Já si myslím, že tady mám právě velice otevřené lidi, protože když tady řešíme nějaký jako téma, který bývá eh, všímám si to u toho, když řeším nějaký čas od času nějaký zapeklitý téma, tak eh, u ostatních streamů už by tam začala hádka, ale u mě naopak jsou jako lidi velice otevření a dokážou se o tom o, normálně bavit o těch věcech. A jinak vzdělanost, eh, pokud si myslíš, jako, že empatie je jenom věcí vzdělanosti, tak to je trošku jako tam už tam hraje v tobě trošku jako roli ego, si myslím. Jo. Ale za mě empatie Větší vzdělanost ne, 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 rozhodně neznamená větší empatie. Tam prostě záleží na životních zkušenostech. Stoprocentně i vrozené geny, životní zkušenosti. Tu vzdělanost bych dal třeba až jako na pátý místo. Někdo tady právě psal s těma pozitivníma, negativníma zprávama, že to je jenom zlomek lidí v chatu. No jako, ono víš co, i přesto jak ten čet tady třeba jede a ty lidi tady spomenou, vole, XDčka, já nevím co tak já jsem na to koukal, že reálně mě se na streamu otočí třeba za den 10 tisíc lidí a z toho dočetu napsalo zprávu třeba 600. Jo, i přesto, že ten čet jako opravdu jede 600, 800 tisíc maximálně, jo? to je reálně prostě 10% lidí, co píše do četu. Jo, no, to máme stejný staty. I přesto, že jako ten stream opravdu jede, to je prostě... Já mám taky nějak třeba z uh, 10, tisíc, tisíc unikátů až 600 z toho jako, Já se podívám, já se za včerejšek. zkontroluji si, jestli, jestli neplácám nesmysly. Podívám se na ty statistiky, protože já to mám potom, já to možná s něčím pletu. Moment. Mně to přijde málo se. na tebe, šese, protože já to mám stejně. Podívám se, podívám se. Uh, já mám za včerejšek 16 tisíc unikátních diváků a unikátních diskutujících 845, ale včera byl zároveň Novby Incident, takže tady bylo no, trošku pokoj. živěji. Um... Už to Čili pak to tam je, ty vole? Čili to je nějaký jiný stream, kurva? Dej si prostě e-mail, napiš tam Twitch a tam chodí přehled. Ne, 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 já mám aplikaci na to, víš, počkej. Okay. Uh, engagement. Uh, zpráv v chatu. 35 361 za stream. Unikátních chatterů 2400. No, já jsem říkal, že to si říkal málo. Lur, aha, lurkerů 9100. A počkej, ty jsi měl unikátních diváků kolik? Uh, to tady někde bude, moment. Ty musíš mít tak 20-30 tisíc unikátů, ne? To nevím, počkej. No víc ty vole. Uh, unikátní diváci 23 701. Uh -huh. A unikátní lidi, co píšou do chatu 2381. Uh -huh, uh -huh. Takže 10 to, oh, 10, 10%. No, to je dost. Hmm. To je dost. Uhum, uhum, uhum. To není 600 až 800... Tisíc. Ne, 600 až 800 tisíc. Jako 600 lomeno 800 lomeno tisíc. Já jsem to řekl, ne 600 tisíc, kdyby se tady vzalo 600 tisíc lidí za den. jsi to řekl blbě, ale tak logicky to je přece blbost, ne? Č, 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 č. Tak. No, co tam máš dělej? Uh, uvaž, uh, uvažujete oba do budoucna přesun do Prahy kvůli akcím se sponsory a tak podobně? Jestli můžu začít, tak pro mě Můžeš. to je jako nekonečná, nekonečný dilema nekonečný dilema, mezi kterým se nedokážu rozhodnout a sice zdali si koupit jako pěkný dům nebo hezký byt, který bych vlastnil tady v Ostravě a sice zažíval a zažíval méně nějakých řekl bych, životních eh, zážitků, akcí a podobně versus ty vole, utráceč bydlet v nevlastním, utrácet měsíčně šílení, šílený peníze, ale za to si více užívat, navštěvat více kulturních akcí, více socializace, více zážitků. Tohle je jako dilema, nad kterým já se nedokážu rozhodnout. Mám říct taky, teda se stěhováním. No a kdybych měl peníze mohl bych vlastně něco v Praze, určitě bych šel tam. I s Barčou, ale ty ceny jsou šílené A... Nevím, jestli by, to, jestli by zároveň, jestli to není gamba, jestli by ta Praha pro mě nestratila kouzlo, tím, že bych tam bydlel. A jestli není lepší prostě fakt bydlet ve svém v Ostravě a kdykoliv, když chceš si zajet na víkend uh, do Prahy. Tak ty. Um, já jsem jako zjistil, že reálně mě úplně jedno, kde bych bydlel, Jsem k tomu, že jako myslím si, že bych mohl fungovat úplně v jakýmkoliv nějakým krajském městě, takže upřímně nějaká Praha nebo jako benefity z Prahy já je moc nevidím, pokud by to teda potom kariérně pro mě nedávalo nějak smysl, ale to je jedinej, vlastně to je jediný důvod, proč bych jako do Prahy šel, Jo, za předpokladu, že bych tam vymyslel nějaký podobné podmínky, jako mám tady třeba v Liberci, protože já bych prostě nebyl ochotný platit o 10 tisíc víc za úplně stejný byt, co bych mohl mít v Liberci, nebo ještě, ještě víc, dejme tomu. A jako nikdy jsem netoužil potom být v nějakým ruchu Prahy, nebo já nevím, něco takového, že někteří lidi tam vyloženě chodí na akce neustále a tak dále, protože já pokud do Prahy potřebuji, tak se tam prostě zajedu, mám auto, z Liberce to mám hodinu do Prahy, hmm. takže a jako... kdyby si byl bydlel v Ostravě, řekněme, a měl by si to čtyři hodiny autem do Prahy, tak už by si přemýšlel. No, to o už bych nad tím přemýšlel, no. no okay, okay. To už asi ano. Okay. Jo, jo, jako mě, mě Praha nikdy nelákala, no, říkám, to je jediný důvod, proč by mě to zajímalo, je, je jako kariérně, pokud by to jako k něčemu mi bylo, ale jinak jako já jsem v Liberci, mám tady kousek, rodiče, prarodiče, všechny jako kámoše ze školy, dejme tomu. A pokud se chci s někým vidět v Praze, tak si do té Prahy dojedu, takže dejme, je to docela jedno. No. Spíš tam asi jde o to, že v moment, co jsi v Praze, tak to máš víceméně blízko už skoro kamkoliv, i do toho Brna a tak dále. Jo. Kamkoliv jinam bych teoreticky potřeboval v Česku jet, ale to je asi jediný důvod. No, no. Já v tomhle nejsem rozhodnutý, no. Absolutně ne. Tak já myslím, že hodně demotivující faktor na té Praze je obecně prostě ta cena, že jo? <laughs> že prostě je, je ta, ta, cena je moc velká za to, aby si měl kratší cestu někam, podle mě. Je to úlet, no. Mm zase tam hodně restaurací. To je pravda, ano. Jsou tam, rozváží tam Wagyu steaky přes volt, já jsem na to koukal, jako jsou tam lákavý faktory, ale... Ale... Ale to asi ne. Si domení, na Moravě nebo Ustravě asi je pěkné. Dobré oči, ale nemůžete podle sebe, eh, nemůžete podle vaší prefer, nemůžete vaše preference házet na mě, vole. To je vyloženě, to je vyloženě jako můj boj, se kterými tady nikdo v chatu nepomůže. Protože má, eh vy to vidíte jinak, kápete, než já. Jenom já se můžu rozhodnout nad tímhle a vědět, co je jak. To s tímhle tím nikdo neporadí. Takže eh, uvidíme. se uvidíme. zatím se přikláním eh, k tomu domu v Ostravě. A jednou měsíčně víkendy třeba strávit v Praze. Zatím... Mám tady další otázku. Dávaj tomu. Líbí se mi holky, ale mám přítele. Mám ho ráda, udělala bych pro něj cokoliv, ale v podstatě chodím s klukama jen proto, aby máma nebyla zklamaná, že nejsem normální. Je to z četu nebo poslala pajdu? Posá kilo, anonymně. Ty vole, a počká, si to vážně, jo teda? No, jsem tomu, že to je anonymně kilo, tak myslím si, že jo. Mm. No, tak tady je řešení. Tady je jednoduché řešení a uspokojí ty rodiče, dokud u nich bydlíš, případně se co nejrychleji potom odstěhovat a žít svůj život. Tak, přesně to samý jsem chtěl říct taky. Že vycházet, to... vycházet jakoby v jedné domácnosti s lidmi, kteří s tebou um, mají očividně nějaký problém kvůli tomuhle, musí být náročný, takže prostě bych to přetrpěl do té doby, dokud tam musíš být a potom bych na to jebal už. Bylo jednoduchý, no. Jo. A nebo s, nemusíš s nikým chodit a být tajně s holkama? No, vždyť to třeba pochopí, se, no ale co, když to nepochopí? Ale musíš cítit, jestli jako tvoje rodina by to chápala nebo ne. Musíš to vycítit sama na svých rodičích, jestli by to přijali nebo nepřijali. Ale mm. já bych se fakt jako prvně, jestli se bojíš, tak fakt jako prvně se odstěhoval a pak už ti může být jedno. Pak už může být jedno, co si myslí, jo. A jestli se tví rodiče eh, s tebou na tebe budou nahlížet jinak kvůli této věci, tak je to neskutečně smutné a víš, že ti za to nestojí. No ale co ten kluk? Co s tím klukem? Jaký kluk? No, že neříkala, že má přítele. Hmm. Ona má přítele, i když ho nemiluje? Napsá, líbí se mi holky, ale mám přítele, mám ho ráda, udělala bych pro něj cokoliv, ale v podstatě chodím s klukama jenom proto, aby máma nebyla zklamaná. Hele, jestli píšeš tyhle ty věci na internetu, aniž by on o tom věděl, o této situaci, tak je to smutný. A v prvé řadě by o této situaci měl vědět i on, jak na tom je a jak si na tom ty. Takže jestli nemáme se o čem bavit, jestli si prvně tohleto, na co se nás ptáš, neřekla jemu. Jednoduchý. Což je taková věc, kterou nechceš slyšet, že jo? Ale je to tak. Ale nechceš to slyšet. A jestli už si mu to řekla, tak nemáme co řešit, tak už asi odpověď znáš. Hmm. Je to tak. Jo, jo, ale je to fér vůči němu, no. měl by to vědět. Nebo takhle, není to fér vůči němu. No jasně, že není. Vůbec ne. No. Blil Vodku, známý Twitter uživatel, celebrita se ptá, řešil jeden z vás problém s tím, že, se, že od sebe odháněl lidi, zavíral se do sebe a pak se divil, že je sám. Jak jste se z toho kruhu dostali, disper? Mm, nedivil. A já jsem se třeba uzavíral vždycky, no. Já jsem hodně... Ne, no, já, já mám takový jako přepnutí v palici vždycky jednou tak za dva měsíce, kde jako všechny vygoustím, no. To dělám docela často. A to je takový obraný mechanismus, bych asi řekl, no. Ale není to jako něco, čemu bych se úplně divil. To je prostě tím, že jsem dement, to je celý. Takže. Já jsem se neuzavíral, neodhadnil lidi, ale skoro s nikým si nerozumím. Takže já mám opravdu jenom pár přátel, řekněme tři, pět přátel, s málo kým si rozumím, s málo kým dokážu trávit svůj čas a bavit se. A pro mě nejdůležitější ta barča, s kterou si rozumím a fakt jako mám jenom málo kamarádů, s kterými bych se dokázal o čemkoliv bavit nebo, bych, s... nebo s mi rád trávím eh... volný čas. Znám strašně moc lidí, bavím se se strašně moc lidma, kamarádů mám na prstech jedné ruky. Jo. Rád bych objevil, moc rád bych objevil další lidi, s kterými bych si rozuměl v reálném životě, že bych se opravdu těšil takový lidi, s kterými bych se těšil trávit svůj volný čas, A, ale bohužel, bohužel je to pro mě, probaču, hrozně těžký najít někoho takového. A je, je, je jich málo. Rád bych rád bych těch kamarádů měl více, ale většina lidí v mém životě jsou spíše kolegové eh, známosti, ale ne jakoby skutečné přátelství. Asi mm. takhle. Mm. Řekl bych, že do jistý míry to mám podobný. Já bych řekl, že se znám jako s hrozně moc lidma a dejme tomu, že jsem v kontaktu s hrozně moc lidma, ale o málo kom z nich bych řekl, že to je jako člověk, se kterým si fakt hodně rozumím. Takže to je možná jako ten vůbraný mechanismus, že vlastně takhle odstřihnu vždycky ty lidi, se kterými jsem v kontaktu, ale s těma, se kterými si fakt rozumím, tak ty nějak neodháním. No. Takže... Ano, ano, ano. No to jsem se tě chtěl právě zeptat, že myslím si, že kdyby fakt to byl pravý kámoš a záležel by ti na něm a měl bys ho rád, tak by si ho neodstřihl. Mm -hmm. Protože by se yeah, těšil yeah. už na ten čas společný s ním, že? Ale yeah, to je yeah, yeah. Třeba jako, když já nevím, jezdím tam na chatu s Tomem a ostatníma a Vojtou, tak prostě kdo z nich je můj opravdový kamarád? No kurva, jako skoro, jako reálně nikdo. Nikdo. Well. To jsou fakt jako spíše známosti. Takže to není něco, na co bych se jako extrémně těšil. No. Vojta, jo, Vojta je jeden z mála asi v této branži, kterého můžu nazvat kamarádem, protože jsme strávili nějaký čas i rele, řešili jsme opravdu hluboké témata, prožili jsme si, opravdu jsme řešili věci, které jsem s nikým jiným neřešil dopodrobná opravdu intimní věci a am Vojtu asi jako jednoho z mála považuji za svého kamaráda tady e, na Twitchi. No. jeden z mála. Jako asi možná i jediný. No. Protože kdybych měl třeba nějaký problém, dívej se, kdybych měl nějaký problém životní a chtěl bych si s někým popovídat, nenapadlo by mě s tím otravovat steraka, herdina, ani tebe, hajzete. Hmm kohokoliv, ale Vojtovi bych zavolal. Protože s Vojtou už prostě jsem si tohleto zažil, prožil. On volal někdy jak mě, tak i já jemu. A opravdu jsme sdíleli neintimnější věci. Nejpalčivější věci a tomu bych prostě zavolal. A požádal o pomoc. Jo, já si vždycky říkám tyhle, komu kdybych byl ve sračkách, komu bych byl ochotný napsat o pomoc. A těch lidí je strašně málo. A to jsou přesně ti lidi, o kterých jsem mluvil. A jako Vojta je mezi nimi, u kterých vím, že by mi pomohl. Zdarec, už se tu řešil novby. Jo, jo, teď, teď máme o tom hodinu a půl podcast, řešíme. Neřešíme nic jiného. <laughs> křipají z nám aspoň si nesklam, ale já jsem doufal, že vydáš to video doslova jsem to psal včera i tady do offline já jsem četů. vůbec, jako dokud jsem se neprobudil tak jsem s tím vůbec nepočítal já jsem vstal a říkal jsem si, ty vole, ty vole, a už mi, při, už mi jako, už jako tam byly útržky, nápady na v flavě, ty vole, a už máš jeden nápad na větu, druhý nápad na joke, a už si říkáš, to už musíš nějak složit dohromady. Tak jsem to složil dohromady už, no. No a určitě já jsem teďka jenom jako úplně bokem o toho slyšel snad, jak dlouho to teda je? Tři dny. No. Prý tři dny. <laughs> to je no. Výsměh, no. To je kvůli těm papírům, čtvrt, retardace čtvrtýho stupně, co tam poslal tomu Twitchi. Dobré, no. Pipe spíše, že si ani nepřečetl jeho dotaz za 2K. No, protože jsem se k němu ještě nedostal. No tak jedeme. Jo, dobré, pardon, pardon, pardon. Moment, moment, moment. Když jsem hotový za 3 vteřiny, mám se omluvit. Další. <laughs> dobře, dobře, Já jsem čekal, jako teďka úplně jsem čekal, že se nadechneš a dáš nějaký tříminutový monolog o tom, co, jak to máš přistupovat. <laughs> tak, dobře, no, dobře, dobře, No a teď jsem, teď jsem u pipese. už jsem se k němu dostal, no. Uh, co vás motivuje k cvičení? Vnitřní nebo vnější motivace? A hrotíte, co si o vás myslí ostatní? No, tak to myslím, že je otázka hlavně asi spíš k tobě, takže klidně to můžeš začít. A... <tějí> tak jako cvičím, abych byl nejlepší verzí sama sebe, abych do, jako se přiblížil k tomu jako vysněnýmu maximálnímu potenciálu, kterýho jsem schopen jakožto eh, nějaká osoba. Takže cvičím, aby mi to pomohlo k tomu být lepším člověkem, lepším partnerem, lepším pracantem. Zdre... <tějí> To je ta motivace, e, což k tomu dopomáhá jak vnitřek, tak vnějšek. E, ob, obojí. Samozřejmě obojí. E, co tam bylo dál? E, jestli to je víc vnitřní nebo vnější motivace a jestli hrotíš, co si o tobě myslí ostatní? E, bohužel ano. E, Bohužel ano, snažím, jako snažím, se na tom pracovat neustále. Je to čím dál tím lepší. A víš co, ona je to spíš taková věc, ne že bych hrotil, co si o mě myslí ostatní. Ale když o tobě někdo napíše něco negativního, tak i přesto, že si myslíš, že, to, že jsi v pohodě s tím a že to ignoruješ, tak to v tobě rezonuje a neustále to v tobě zůstává. Jakoby v tom podvědomí se to nějak hromadí, až se z toho vyklube prostě nějaký napětí a nasrání, takže cítím, že i přesto, že si myslím, že to neřeším, tak to ve mně rezonuje. Když někdo napíše o mě něco negativního, protože já si nemyslím, ty prostě věříš tomu a děláš věci tak, a děláš věci tak, aby si nedělal nic negativního, aby si nevyvolával v lidech žádné negativní emoce a Necítím prostě, že bych dělal něco kvůli čemuž e, by na mě musel někdo mít nějaký negativní názor. Takže i když si říkám, že mi to nevadí, tak to cítím, že to ve mně rezonuje. No mě to vadí teda vždycky. <laughs> mě to vždycky vadí, to je asi můj celkově jako největší problém, bych řekl, co mám se streamem. Že já jsem si, o tom jsme taky mluvili už po každý, já si vždycky všechno beru až moc k když si přečtu jakoby věc, která vím, že třeba není pravda, nebo jsem přesvědčený o tom, že to není pravda, tak stejně o tom potom konce dne přemýšlím, jestli náhodou teda jako ten jo, člověk to, nemá pravdu. Nebo spíše ty vole, jako cítím si pak blbý, že takový skurvy syn tady napsal takovou sračku, mi dokázal jako skurvit náladu, což mm. jako vím, že přesně to je to, co chtěl a za čím šel a vy, ve finále, jak jsem to říkal s tím Čeklavnem, tak prostě cítí, že si proti němu, prostě proti tomu skurvy synu vy duševně chorý mu prohrál. No. Myslím si teďka o tom, co napsal ten komentář, <laughs> jako Čeklavna. No. Tak je no. prostě se, že vůbec cítíš i na chvíli negativní emoci kvůli tomu, že on prostě schválně je provokatér, ne? chorej člověk prostě víš. No já, já tady s tomu nerozumím, no nevím, co ty lidi k tomu vede vždycky. Ale jako jo. No, jsou chorý, ale... prostě jsou nemocní. No, no, To je všechno. Je to, jaký to je. Ale jinak, jinak Mě, o tom... I, člověk, který říká, mi baví trolit. Ne, to, jsou, to je Jak psračka. kurva, že ti baví trolit do prdele, jsi duševně je chorý, sračka. jestli ti baví trolit. tak sračka, jsi duševně nemocný prostě. Něco je v tobě špatně. Nějaký je tam zárodek, něco je v tobě kurva špatně, jestli ti tohle to baví. Něco je s tebou špatně. A nedělej, stejně jak, jak šídlo. He, he, hey, mě baví trolit prorustí lidi na Twitteru. Sorry, ale něco je v tobě Jestli ti tohle to baví, tak je s tebou něco špatně úplně stejně jako s tam těma lidma, Jo, jo, to tak. No, ale já jsem, já jsem to samý říkal lidem, kteří chodili vlastně k tomu žloudovi třeba ho tam troli do četu, že, jo? že já jsem vůbec nechápal, jako jak jsou schopní, že já zapnul stream a ty lidi chodili ale ke je, mně. Já, probín, a ještě ti do toho skáču, ale musíme rozeznat nějaký Kipnej troll. Já nemyslím jakoby troll, ale když už vyloženě tím žiješ. No jasný. Když jasný, je to tvoje životní je, jasný, náplně šídla. No, určitě. Když jako... Hele, já si myslím, že v týpně, moment, co to uděláš jednou, moment, čas, co to uděláš času, jednou, tak ano. je to v klidu. V moment, co chodíš každý den na Twitter jenom se s lidma hádat, tak seš vypatlaný v palici. Prostě. Tak seš, ta duševně chorej něco je s tebou špatného. špatné. tím tak, je samozřejmě rozdíl. Sídlo chodil kvůli to ten chodil všude. Ten chodil všude, ten chodil všude. Ne, no, tady to mě vždycky mrzí, že já se jako vždy, vždycky udělám tu chybu a jdu si přečíst ty komentáře na YouTube, protože vždycky si tak jako naivně snažím přesvědčit, že tam najdu něco jako rozumného a vždycky mi to jenom skurví náladu a vždycky jsem na sebe ano, jo, jo, jo. Prostě... Já už jsem zvládl se nekouká na komentáře, protože ty vole, já nevím, ono je to takový kliše, říká, že to je česká klasika, typické, ale já mám třeba z příklad, jak já jsem daboval pro to dechové cvičení do češtiny. Uh -huh. Nevím, jestli o tom víš. Vím, viděl jsem to. No, Tak, já jsem se díval třeba na... Já jsem si... Ono se to vydalo a pak tam bylo jako, že otřesné. Navím, ho fan nemá. I, dívej se, to je prostě věc, která má pomáhat. Tohle mm. To, že jsem to nadaboval do češtiny a pomohlo to během covidu spoustu lidem, prostě to není možné, aby ten můj dubbing způsobil něco negativního. Hm. Mm. To je pravda, no. Prostě na tom nemůžeš najít nic negativního. Můj hlasový přednes nemusí být nejlepší. Můj hlas nemusí být nejbarevnější, pro tvoje uši nejpříjemnější. Ale kurva, díky mě to vzniklo a díky mě to pomohlo lidem. A lidi Češi i tak tam byli brutálně negativní. Jako, mm šíleně negativní u věci, která má pomáhat lidem a která nemůže nikomu nějak uškodit. A schválně, jsem si přeložil, protože to bylo už předtím v mnoha jazycích větnamština otravný hlas jako kot. N a, a, a skválně, ty vole, někdo ji tam musí disovat. Tak jsem si začal překládat normálně ty vole, ty komentáře, všechno. Super, konečně i ve Větnamštině. Ježíš konečně to k nám došlo, Ježíš konečně to můžu ukázat, babičce. se. Pane bože, to je skvělý, konečně to tady je. Paráda, to. Jo, a takhle jsem si překládal ty vole. Portugalština jako Brazílie, jo. A ve všem, žádný negativní komentář, jo? A Česko a Slovensko, vole, pičo, polovina negativita, i když to je něco, co vůbec nemůže nikomu ublížit, ba naopak pomohlo desítkám, neli stovkám, ne-li tisícům, kurva, lidem. A i tak si na tom najdou něco špatného, vole, protože se jim nelíbí můj hlas třeba, jo. A fakt, aby se neřeklo, vole, že to je kliše, že to jsou jenom Češi a Slováci, tak jsem si nechal přeložit, dával jsem tam translate a vš nic. Fakt jako nic, kurva. Zvláštní je, hrozně kurva zvláštní. Už jsem něco chtěl říct, kurva, úplně mě to vypadlo, jsi rozhodil tou větnamštinou, jak si začal napodobovat, tak mě to úplně rozhodilo. Počkej, jestli to třeba najdu. Jo, tak já začnu psát pozitivní komentáře, no ale tam je nejhorší to, že mě tady si to vůbec nepomůže. Já si, já si, otevřu komentáře pod videem. Hele jo, teďka, teď to bylo u, u toho, že jsem kupoval Brunslajzovi ty stejky. Tam je každý jeden komentář, je pozitivní, a byl tam jeden, který byl špatný. A ten jeden komentář mě skurvil celý den a všechny ty ostatní najednou ty nevidíš. Jo? Všechny Jasný ty živou. ostatní ty ignoruješ. Jo? Lidi tam můžou psát fakt hezký gesto, super, že starý to udělal, jo? je dobrý, že jsi udělal bruncíko, je radost a, tak. a pak ti napíše píčo, využíváš chudáka, bla, bla, bla a řekneš si, tak dobrý. No. Takže Vždy, vždycky to tak jo, jen. protože tě šokuje, že existuje někdo, kdo jako kolem tebe cítí tak negativní emoce. To je jako hmm? ne, to je jako vem si, že jako doteď nebyla, řekl bych, že práce, kde by se každý den o sobě dozvídal, jaký jsi neskutečný čurák a co všechno je na tobě špatně, jo? Hmm? A kde by se každý den z tebe byla dělána prdel? Protože i když pracuješ s lidma v reálném životě, tak jasně lidi jsou občas protivní ale nejsou to jakoby nějaký osobní ataky. Osobní ataky a ti lidé ještě o, tom, o tobě neví hodně, zatímco tady může jako divák na internetu lidi využít to, že si můžou o tobě získat hodně. Takže opravdu jako řekl bych, že doteď nebylo žádného takového zaměstnání, kde by si schytával nebo kde by si opravdu každý den musel konzumovat tolik jako nenávisky na tvoji osobu a fakt jako, že každý den klidně i ty nejvostřejší ataky. Jo, Možná nějaký politici, tak... Cože? Možná nějaký politici nebo obecně známí lidi? Jasně politici, no. Politici. Ale taky s tím, no jasně, politici jako televizi, ano, v televizi se dozvídat nějaký věci a tak, bulvár. 100%. Ale něco jiného je zase jako takhle live. Jako na tom stráně. jo, jo, jo. To není kde je vyložený, to samý, Oni se ještě vyžívají v tom, že oni můžou vidět v reálném čase, co na to řekneš. ty kurví náladu. Jo, jo, jo. jo což jako tady nebylo. Kde jako ještě můžou cítit větší moc, protože oni ještě můžou vidět tu reakci a jak ti tu náladu skurví. Což jako tady nebylo. Je to tak, no. Tak jo, tak to byla pps otázka. Počkej, to se pleteš, to se děje i Irl, když ti to někdo když ti to někdo nedělá do očí, tak to do tebe ší někde za tvými zády, to je ještě horší. To bych takhle úplně neřekl, protože ty seš takhle neustále konfrontovaný s cizíma lidma, který tě za něco kritizují. Což si myslím, že i když půjdeš po ulici, tak se ti to úplně nestane. Teda. Destane. Já jsem na ulici neměl ani jednou žádnou negativní zkušenost. Tak, hele, já půjdu uh, čůrat. Ale, Dobrož. ale klidně, jestli chceš, můžeš přečíst tu, kdybych k tomu něco potom chtěl říct, tak to potom dočtu. Mm -hmm. jsem tu. Já jsem až na 100 dní, tam už vůbec ne, kamaráde. To je můj hud. Takže co jim mám? <laughs> uh, Anonymous, děkuji. Já jsem ještě nepoděkoval pořádně, byl vodku Pipes, z Gabi do ty jsi až hodně nejbákovaný. Pipes, díky Anonym. Šmuel, děkuju. Krištof, díky šefíku. Random, děkuju. Anonym. Uh... Jak začát streamer kariéru, když neznám nikoho, když je saturated scéna? Saturated scéna není a není. Saturated scéna není a je blbost si to říkat, protože vždycky je pro někoho místo. No, to je... Satur, když někdo řekne, že je saturated, tak podle mě to je výmluva pro ty lidi, kteří chtějí začít, že cítí, že to nemá kvůli tomu smysl. Tuka 50 it, ty jsi blázen ty jsi blázínok, Toko, a jsem rád, že z toho hodil během toho, co je hajzet na hajzlu. Jak se vrátí, tak už se o tom vůbec nebudu zmiňovat. Nedozví se to, aby nežádl. Děkuji strašně moc, těch 50 obdarovaných, ty čistý magore. Dokud je pryč, nic mu neříkej přesně, přesně, přesně. Já, přes, já, já, To byl přesně můj plán, šéfe. Děkuji, děkuji moc. Zabiják, dám si na tebe jednoho kamaráde. Děkuji. Děkuju, děkuji zabiják. Hm. Takže hodně otázek jsme tady ještě neodpověděli od vás. Um. Když je, Honza zaujatý, když je Honza zaujatý vůči svým oblíbeným značkám oblečení, máš jít i ty nějakou oblíbenou značku čistil a ta tvá aktuální bunda je přesně co zač. Odpověď, že je to Balenciaga, považuji za relevantní. Uh, to jsme řešili minule. Oblečení moc neřeším, chci nosit to, v čem se cítím akorát dobře. A většinou jsou to nějaký nebrandované věci. Kromě bod, mm. čistě jenom nebrandované věci, nebo jenom v čem se cítím dobře, ale nejsem jako materialistický, co se oblečení týče. No, to s tím tokou si beru osobně. Aj, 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 aj. No, Jum, rád. Já neustále mám jako sluchátka na hlavě, jo, takže... Jsem si, no. Všechno vím, všechno vím. Tak. Takže tak si oblečení a nemám vůbec eh, co dodat. Ehm, to jsme měli. To jsme měli. Hm, to jsme měli. Jaké podcasty aktivně posloucháte? Joe Rogan, Joe Rogan, Lex Friedman. Hm. A pár už jenom takhle nárazově. Otázka pro vás dvou. Ako zvládáte rovnováhu mezi streamováním, hraním her a soukromým životem? Streamování, streamování, hraní her, nehrajou hry mimo stream a soukromý život uh, o víkendech? Um, hraju hry málo. <laughs> Jak na streamu, tak mimo stream. takže, takže jako... To naštěstí není není úplně moje jako starost, teďka teda výjimečně hraju uh, s, s e Sekiro znova, ale jako jinak ne nehraju moc hry teďka, no jako výjimečně, výjimečně, vždycky něco novýho mě třeba zaujme, tak si to projdu na 100% a je to tak, však mimo stream hraješ pořád, a no, to není pravda, to není pravda, pravda. No tak já jako když jsem na Discordu, že jo, po streamu většinou jako do noci, tak jsme na Discordu, že jo, s Tomem a se Sanžujem a tak, takže jako buď něco hrajeme, nebo si prostě povídáme a tak. Ty já si divím, že po streamu ještě máš chuť se s někým bavit, ty vole, mám, ty blázna. Mám, to je, ale to rel, je, to většinou je. ne a na tom Discordu mě to jako nevadí. To to já bych šel radši se bavit Irele než na Discordu. Kdyby mi hmm. třeba jako kámoši napsali pojď se sejít, tak to bych měl radši než prostě zase se bavit vole s někým u toho kompu. jasný, no já jsem jako zvyklý, já jsem to takhle měl vždycky i před streamem i, post, i se streamem, takže mě to jako nevadí. A osobní život, já se jako věci, které si potřebuji jako stíhat, tak stíhám, ale vzhledem k tomu, že teďka jako žádnou přítelky nemám, takže se většinou před streamem jedu do Prahy nebo já něco takového, nebo když chci jít na nějaké jídlo nebo něco podobného, tak prostě si tam zajedu a prostě nestreamu, takže já si pro osobní život udělám prostor vždycky, když potřebuji a je to vlastně jediný důvod, proč já mám většinou day off, jo, takže jako nemůžu si na nic stěžovat reálně. Jediný, jediná věc, co je taková, co mě jako vždycky sere a vždycky si řeknu, to je jediná vlastně věc, co mě vadí na tady s tom povolání nebo jako obecně, je to, že já nedokážu na delší dobu někam odjet bez toho, aniž bych neměl FOMO prostě. Jo, to je jediná jedna věc, co mě prostě vadí a vím, že to je jako pro hodně lidí asi úplně jako banalita, ale mě to Jasné. prostě vadí, no. Jasný. O tom jsme se bavili, no, že jednou vyzkoušíš a budeš, jo, jo, jo. budeš v tom lepší, stoprocentně vyzkoušet si. Uh, tak, uh, seriózní otázka. Dobře. Jak bych měl oslovit ženu, kterou znám pouze z vidění? Uh, já nikoho neoslovu takhle, takže já vůbec nevím. Já bohužel, nebo bohužel, no. Pro moji uh, nějakou social anxiety je to asi jako dobrá zpráva, ale uh, pro... Jinak to je asi smutný, protože já jako jedu prostě cestou zprávy na Instagramu, takže já jsem jako nikdy nemusel nikoho oslovat osobně. A byl ale jsem oslovený tři... osobně, byl jsem oslovený na koncertě a byla to... Mhm, a byla to jedna z nejzvláštnějších zkušeností, co jsem kdy v životě měl, kde na jednu stranu mi to jako polichotilo, na druhou stranu to byla... Povídej, a neznal, je z internetu jako. No ona jako za mnou přišla, že já doufám, že se to tady z nikdy nedostane, protože by to, to bych nechtěl, ale za mnou přišla a já jsem, já jsem. Říkal jsem to na streamu, říkal jsem vám to, nebo neříkal? Já nevím, jestli jsem vám to řekl. Neříkal? No. Uh. Tak ne, že jí to napíšete. Byl jsem na uh, Cigarettes After Sex koncertu, byl jsem tam s, s Runkabou. Ne, to není nic tajného, to jsem říkal. A. Uh, stáli jsme tam prostě vedle sebe vzadu, my jsme, protože já se nikdy nespoju jako dopředu na tom koncertě nějak, mě to je docela jedno, stáli jsme prostě úplně vzadu a a z ničeho nic jsem tak jako, já jsem prostě stál a prostě jsem koukal a my jsme byli v té hale, ve které byl Clash, jo, takže já jsem byl hrozně jako fascinovaný tou halou, tak jsem si říkal ty vole, tady asi před chvílí stál lesíček, že jo, tady, tady byl ten oktagon a tak jsem si prohlížel tu arénu a tak. A periferně jsem viděl, že tam stojí nějaká holka, která na mě neustále jako kouká, ale já, já už to mám tak jako paranu, já mám pořád takový pocit, když jsem někde venku, že jsem sledovaný, teď nevím, jestli mě někdo zná něco takového. No, no. A měl jsem pořád pocit, že na mě jako kouká, ale jako samozřejmě ne, nepřišel bych se jí zeptat, co čumíš nebo vole, něco takového. Takže jsem tam stál, pořád jsem si to prohlížel a teď najednou z ničeho nic, jako takhle, vole, bylo poklepání na rameno a já říkám, jo, vole, to bude fo, fotka nebo něco takového, jo. A ona se k je tak naklonila a říká, jsi v pohodě? A teď, já opuji, teď, teď teď jsem začal extrémně schýzovat, teď já říkám, jako, proč bych nebyl v pohodě, nebo jako vypadám, že nejsem v pohodě a říkám, jo, jako, jsem v pohodě. A říká, že tak jako, koukáš, jsem se bála, jestli, jestli ti není nějak blbě nebo něco a teď já opuji, Říkám, ne, jsem, jako jsem v pohodě. Říká, tak jo. A teď povodeš a teď já opět říkám, kámo, já mám nulovou game, já absolutně neumím mluvit že ženama, ještě vypadám, že jsem nějaký nemocný nebo něco, jo. A teď, teď, ta, teď, ta, barča vedle mě totálně vysmátá. Já jsem, já jsem, fakt jsem z toho byl, já jsem se cítil strašně. Já říkám, kámo, já jenom koukám po té aréně a ona mi přijde říct z tohle. Tak to je skvělé. No to, to, jako no to není celý. Neubím, to, to, není to není, ani, to není zdaleka celý právě. No, a to nejhorší teprve právě přijde. A stáli jsme chvíli a bavili jsme se s tou barčou, posloucháme ten koncert a dobrý. A za pár vteřin znova, znova takhle mě to a byla to za ta holka. A ona jakože, jestli, jestli by mě mohla poprosit o, číslo, myslím, mi řekla. Já, jsem já automaticky říkám jakože Instagram spíš. A ona jako, Instagram, tak jo, tak jo, tak, tak, jsem vytáhla ten telefon a to v životě se mi tady to nestalo, jo, úplně jsem z toho byl jako rozhozený a ukázal ten Instagram, tak jsem tam napsal to, napsal to moje jméno a ona to seš ty a teď já úplně jsem si říkal, pičo, jak jako, to jsem já a ona co dobu nevypadala jako to, a říká, že jako jo, že jsem, že už jsem, že už mě jako někde viděla nebo něco takového, já říkám jako to, ok, a říká, No a když ti napíšu, vody, píšeš mi? A já říkám, jo, píšu. A říká, fakt mi vode píšeš. A já říkám, jo, fakt vode píšu. A říká, tak jo. A zase odešla. A já jsem si říkal, dobrý, zvládl jsem to, bylo to divný, ale zvládnu jsem to. Za pět minut, znova. Hele, a fakt mi vode píšeš, fakt mi vode píšeš, když, když ti napíšu. A já opět říkám, jo, říkám, vode píšu, v pohodě. A to jsem si myslel, že už je jako konec. Že říkám, jo, fakt bude píšu. A já jsem ji fakt odepsal jako potom, jo. I přes to, co vám ještě řeknu, jo, jenom protože jsem to slíbil. Povode šla. A to nejhorší teprve přišlo. Byla poslední písnička toho koncertu, jo. Hráli uh, Apocalypse nebo něco, nevím teďka. A z ničeho nic, já jsem, že jo? já jsem takhle jako stál a teď cítím, jak mi takhle okolo pravýho pasu takhle projde ruka a takhle tak, takhle mi projde ruka. A teď já úplně, já jsem se lek jako svině. A já říkám, co? A teď jsem se otočil. A ta holka, už, už jsem jako si všiml, jo? Ta holka určitě nebyla střízlivá. A ona mě takhle jako zezadu vůběla. A říká, můžu k tobě? A teď já jsem byl úplně v píči a já nedokážu prostě říct, kurva, co, co mám jako já, se, já, bych v životě si to nemohol. A já, počkej, mě se byly sluchátka, moment, kurva, kurva, počkej, počkej, Moment, neslyším nic? Už jo. A řekla tady to jako, můžu k tobě, a teď ta barča se takhle na mě jako periferně jenom podívala, a já jsem nebyl schopný říct jako Říct jako ne, takže já jsem jenom tak jako. jsem to tak jako vodkýval a teď ona kámo, mě úplně takhle přimáčka a já jsem tam stál, takhle, takhle jsem stál uprostřed těch lidí. Absolutně jsem nevěděl, co mám dělat. Teďka jsem koukal na tu barču. Ta barča se na mě tak jako koukala a já na ní úplně. Úplně jsem, úplně jsem doufal, že mě nějak zachrání. Já jsem prostě nevěděl, co mám dělat. A ona jako nevadí ti to. No. A já říkám, no jako možná bychom si nejdřív mohli napsat ona. A tak aspoň vystoupí z té komfortní zóny, ne? A teď já, úplně, já říkám, no to vystoupím, no ty vole, to vystoupím, kurva. A já jsem byl úplně v prdeli. A já říká, takže jako je to v pohodě. A, te, a, teď jsem konečně nabral jako tu odvahu a říkám, hele, asi, asi toho radši necháme a já ti odepíšu. píšu. A teď v ten moment prostě přepla Podíval se na mě a šla <laughs> do A jako potom mi napsala a jako se omluvila, že byla opila, ale kámo, já jsem byl traumatizovaný. Ležit jsem měl trauma z toho. Hej vole, tohle mohl být příběh, jak jsem poznal vaši matku, ty bláste. No to určitě nemohl, to určitě To by nemoh. byl krásný uh, uh, příběh, uh, mě no. se to hrozně moc líbilo. Ne, to, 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 mně se to nelíbilo teda. Mně se to, mně se to A byla moc pěkná, líbilo, jako nechravení. byla, pěkná, ale j, j, mě fakt jako nepřitahu holky, které jsou úplně jako na hovna. já jsem to z ní cejtil, že jo, to, <laughs> jako, to jako, ale jako pěkná byla, já to neříkám, že ne. Ale fakt jsem byl jako traumatizovaný jsem byl, ty vole. fakt jsem byl traumatizovaný. A to bylo poprvé, No, no to jsou no, a poprvé, vůči... co mě... No, první. Je by spíš zajímalo, jak by to fungovalo, protože ty vole byste jeli jak, uh, až, do li... <laughs> až, do, Liberce. Protože jak, až do, že, jak, bychom jeli. No, že ona, to bylo v Praze ten koncert, ona no, řekla, můžu k tobě a to bys jako jíc Ne, ona pánu, nemyslá ne? jako, že ke mně domů, ona myslá jako, jestli mě může obejmout, že jo. Že nás tam ke mně začát tulit. Ne, jako, že ke mně domů, kurva, no tak to by teda nemohla, vole, ale... A ah, vole, tak řeknu, ne, já si myslel, jako, že jsi může k tobě jako domů, vole, na šukačku. Ne, když jsem ti říkal, že mě takhle ještě chytla, nebo če dávalo to smysl? Nebo jsi co jste může, z toho pochopili vy? Jsi může k tobě domů? Ne, no tak to by nemohla určitě, tak to bych jí odmít stoprocentně, to, to vůbec nejde, ale... Co znamená, vole, můžu k tobě? No tak jako k tobě, protože ke mně přišla, objela mě ze zadu, za ho začala se ke a mně a jsi jsi obejmout, vole? to nebylo, že by mě v obejmula a šla by pryč. Ona se ke mně přimáčkla. Píčusové kurva, tak vy jste demenky, která žena by prostě tě objala a zeptala, pošeptala by ti můžu k tobě. Tak asi k tobě domů nese lísat na koncertě vy panicové vole. Co ti... Hoši, jestli jste to pochopili, jestli jste to nepochopili tak, že chtěla jít k němu domů, tak jste panicové. Co vám jebe? Dobrý, všichni mi tady píšou, já to chápu, akorát Melichar zase dělá šaška. Dobrý, v klidu, v dobrý. A kolik, a kolik je ten je nějaký nový trend? Takže tak, no. Hele, chápu, ne, počka, chápu, chápu. Jedna a místo toho, abych chtěla prostě souložit, tak se chce jen obýmat. Ale třeba, třeba chtěla jim mrdat, ale já bych nešel, vole. to jsem vůbec nad tím takhle ani nepřemýšlel. Ona řekla, jestli může takhle ke mně, potom jsem se začal objímat a to jsem ti dosa i ukázal, proto jsem si stoupnul. A ukazal... to, tohle, ten, já si myslím, že bys měl, tohle by měl být nějaký test, že se, vypráv, že se řekne tato storka a kdo to pochopí jako šukačku, je prostě frajer a kdo to pochopí jako Dobrý, obejmutí, milichare. je totální souja. Kdyby, to jako by test. Milicharek, kdybych si kvůli tomu nestoupnul, abych ti ukázal to, jak mě zezadu zadu abys to pochopil, tak neřeknu. Ale ty kokut, poslouchej mi, já jsem to chápal, že ona tě objala takhle ze zadu a pošeptala ti můžu k tobě? <laughs> takhle to bylo, jo? Už tě držela? Takhle? Ne, ona právě na mě šáhla a potom jako řekla, jestli může takhle ke mně, že jo? A já říkám, jo... Nebo neřekl jsem jako jo, já jsem spíš neřekl nic a ona to vzala jako jo. Charé, já bych to nechal open. Ne, já jsem prostě... Tak. Vidíš, řekla takhle, v tom je rozdíl. To jsou ty ostravský mravy, neřeš to. Aha. Ne, počkej, já jsem nikdy nezažil. Která holka, kurva, když je popila, tak kde k tobě a zeptá a pošeptá jako náruživě do ouška, jestli může k tobě. Melichare, bylo to v, v, situaci, kde mě, vole, chytla okolo a začala se ke mně tulit. No to dělá holka, která chce souložit. Já to beru tak, že chtěla pozvánku do osobního prostoru. Ano, jak to tady napsal Jaroslav. Aha. Tak to beru taky, ano. What? Tak to je extrém. <laughs> tak já nevím, jestli tohle to je generační rozdíl, anebo jestli jako je to rozdíl městský. A já už jsem chtěl říkat, ty, ty pražači jsou wild, to se mi líbí. More, co? Pozvánka jak cip? Pozvánka, hoši, pozvánka. Chtěla se na Hajzetovi projet až do Liberce a on to takhle zabije. Vy jste fakt čuráci ču, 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 tu pít. Ale, ale jsi si jistý, že to tak nemyslíš. že, <laughs> že chce do Liberce. Nevím, i kdyby to tak pochopila. <laughs> tak tak já to jsem to... na to... tady abych ti napsal, že tě chápu, protože tobě není dbatnácké růté, vole. Však to je myšlený, jako když s ženskou ležíš v posteli a ona se tě zeptá, jestli může k tobě, jakože se přitulit. Ano, ale ona už je v té posteli. Myslím, jak Tazman napsal, že to je můj první kolo, kontakt se kolo, ženou. Tazmané, ta Tazmané, ta víš o tom, že jsem měl vztah delší než polovina tvýho života. Da, ty je ty ty mi napíšeš, je to myšlený tak, jako když s ženskou ležíš v posteli a ona se tě zeptá, jestli může k tobě, jakože se přitulit. Ano, Dagorat, to se dělá v posteli. No? Tohle to se... Ano, když se na tohle to ptá, tak no, já bych to bych No, já, já to chápu. Po, Sám si zodpověděl. Ale Jít ona jsi neřekla, jestli, jestli takhle může ke mně jako... Máte Vůle... ah, je jedno, tak. Ty jsi neřekl, ale takhle. Tak to je, ježíš, to je, vole... Ty jsi neřekl předtím poprvé takhle. Nechare, to je slovíčkaření. To není slovíčkaření, to úplně mění význam, ty kamaráde. Uh... To je jako, když řekneš v angličtině, Let's eat grandma bez čárky a let's eat grandma s čárkou, vole. Buď to, to ž, jsi žrát babíčkou, ke zžraní se babičky, teďka Cože? To se nepřirovnal, vole, můžu k tobě u holky, co ke mně přišel na koncertě s tím, že se žereš babičku. Ne, než já než... jenom jako říkám, jak malá věc dokáže udělat veliký rozdíl, víš? Dobrý, dobrý, dobrý. Přišel jsem od Hajzeta a jsem na tvé straně a to pochopil úplně panicky. Ne, on neřekl to slovo takhle, který v tomhle případě je velice důležitý. Hele, hele naprosto, naprosto, reálně, i kdyby řekla, můžu k tobě, jako v reakci na to, že vole se němu začát abych to stejně pochopil takhle panicky, jak říkáte, jo? Prostě mě, mě, to dává automaticky smysl, že vole v moment, co se někdo rozhodne narušovat co? Sorry, někdo poslal Pajdu a napsal. Já to taky pochopil, že se zeptala, jestli může k němu do kalhot tam na koncertě. <laughs> uh, jo, uh, jo, jo, můžu takhle a jela tou rukou níž bez takže To je taky možnost. Ne. Oh, a, okay. Ale je to třetí možnost. Tam tak záleží na tom jednom slovíčku. No, nevadí, nevadí, I bylo tam to slovíčko takhle, už to, ale už to chápu, už to chápu a tolik nezávidím, jako už tolik, i, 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 jako záviděl jsem tě jak svině, jak svině, říkal jsem si, to je krásná storka, ještě kdyby jsi s ní odjel do toho liberce a dali by se dohromady, to by bylo, bylo skvělý, ale pokud to fakt nemyslel sexuálně, tak už ti nezávidím, no upřímně, uh, i kdyby to myslel sexuálně, tak bych řekl, že ne, takže... No to je jasný, ty vole, to je jasný. Jo, teď říkáš, že to je jasný, ale před dvěma týdnama jsi tady říkal, že kdyby jsi měl takový možnosti jako já ve 22 no jasný, letech, je, tak by si všechny pochcal, to ty neskoušej na audici, neskouši neskouši mě, dál tvoje dál jasný. jasný. Neskoušej na mě teďka nějaký, tvoje jasný, vole. No, kdybych byl v Praze na koncertě, stalo se mi to, kdybych byl single, případně omlouvám se takhle barčí, tohle to je hypotetické, to má jenom rozesmát. Já bych řekl ano, jeli bychom do Ostravy, pochcál bych jí, jo, pochcal bych jí a vyhodil bych jí, jak si vezme tak zpátky do Prahy. No. no okay. Mě je 15 a taky jsem to pochopil jako ty. právě. Každopádně vtipná storka. Jako vznikla z toho hrozně vtipná situa... Mm. <laughs> bylo... <laughs> <Más> vtipná. <laughs> <laughs> jako skvě skvělý to bylo, no. <laughs> to jako fakt byl... To byl, fi byl filmový dialog vyloženě. Bylo krásný. Tak jo. Co tam je dál? Tak, pojďte dál, už asi jako dáme klině zadarmo. Ne, posílejte pajdy s otázkama. Já toho ještě hodně, takže nic no zadarmo. Tak posílejte pajdy s otázkama, ještě šéfící Rumíček je, uh. náladíčka je, energie je, panický storky jsou. Uh, co byste chtěli, aby po vás zbylo po smrti? Majetkově, duševně. Jestli tedy chcete, aby se na vás nějak vzpomínalo. Ze stoického hlediska myslet na nějaký odkaz je úplně zbytečný, uh, protože obrovská jména, který tady byly před 80 lety, si dneska už vůbec nikdo nepamatuje. A i my zůstaneme zapomenutí, i kdybychom udělali něco velkého, tak se na nás zapomene a po smrti už nám je to stejně jedno. Takže ze stoického hlediska ztrácí význam, jakýkoliv význam, snažit se po sobě něco zanechat. Mě teda upřímně zajímá jenom nebo jako co po sobě zanechat. Já beru jenom potomka. Nic jakože okay. materiálního nebo já nevím něco nebo takového. Jediná věc, co mě zajímá, je, je dítě, no. Ono spíš jako ten, to stoické hledisko je spíš jako z pohledu toho, že musíš být celosvětově známý a celosvětově. Ale pokud to bereme v malém měřítku, tak samozřejmě může to být potomek a může to být sbírka nějakých tvých životních zkušeností, které jako postupně píšeš a zanecháš no, další generaci. generaci. Krešnu já jsem si říkal, že se něco děje. Jo, moment. Takhle je to ze stoického hlediska. Že klidně potomky a je. Bylo by, nebo bylo by dobrý prostě psát nějaké svoje poznámky, poznatky, zkušenosti pro další lidi, jako tady pro nás se zanechal Markus Aurelius například. Takže já jsem se lek jaký Markus, já už jsem zde Markus Aurelius, z k sobě. No, no, dobrý, pojď mě ten, ten moment. Uh, no, i, i. já to beru, já, já si myslím, že jako to z, zanechání nějakého odkazu po sobě, je zároveň, že to jde ruku v ruce s tím, že se snažíš být nejlepší verzí sama sebe, kde si myslím, že ty to potom můžeš využít k tomu, aby si prostě předal svýmu dítěti to nejlepší, co by ze to sebe můžeš. Což si myslím, ono. že jako to, je, to je můj nějaký jako odkazový cíl, asi žádný hmm. žádný vole světoborný objev nebo něco takového, to ne, myslím no. si, že jako, nebo minimálně, takhle, já naprosto chápu, já naprosto chápu lidi, kteří třeba děti nechtějí, ale pro mě to vždycky bylo jako takový ten ultimátní cíl v životě. Fakt jo. Uh -huh. já, já vždycky jsem to tak bral. To má každý jinak. To má. Je potřeba pochopit, že to vyložení má každý jinak, protože já to třeba vůbec nemám. Zatím. Hmm. No <laughs> jako já bych 100% to... nechtěl teďka žádný děti, jo? Ani, ani v následujících pěti, nebo možná deseti letech, ale jako vím, že to je vím, že to je jako věc, který si nikdy, nějak mířím. No. Já jsem si nikdy neřekl, že bych chtěl jako zatím. Uh -huh. Ale může to přijít kdykoliv. Mně se zároveň, oni jsou hrozně lidi zvláštní v tom, že třeba z, na, viděl jsem na Instagramu Reelsko, kde prostě byl nějaký 60-letý namakaný borec, který šel prostě bez trička. Cápek se ho zeptal, uh, co děláš, že v 60 -ky vypadáš tak dobře? On říká jako žádný dětská, žádný stres, hodně bílkovin, cvičení, jo? A teď mu lidi tam sali. A vypadal hrozně happy v pohodě, jo? A teď mu lidi teď tam psali na Instagram deseti tisíc lajků na komentářích. Ten musí mít bídný život, ten nemá žádný ultimátní cíl, protože nemá děcka. Ten musí být jako, mm. ten, to je hrozný kokot, žádný děcka tohleto. Víš, mně přijde, jak kdyby jako, kdyby těm lidem, co mají děcko, vadilo, že někdo může být šťastný bez děcka. Jakoby, což zároveň, by sami sebe a říkají tím, ty vole, jako opravdu, opravdu, nejseš tak dostatečně sebevědomý s tím, že jsi měl děti, že musíš psát tyhle ty věci. Kurva, to je hodně sůz do prdele. To je do piči sus, jako když třeba napíšeš, nebo když řekneš, ty vole, to bylo, to bylo šílený vychovávat jedno dítě, už bych do toho nikdy nešel znovu. To jsou jako vyloženě takové věty nenápadný, u kterých, jako, u kterých to strašně vyzní, jako by z toho svého dítě dě, děcka litoval a občas přemýšlel, že by byl tvůj život lepší, kdyby si to so nikdo neudělal. Jo? Ale tady tyhle ty Instagram komenty mě šokovaly, že vyloženě, že oni jako zaprvé za někoho jiného promluvají a říkají, že má bídný život, i když to tak nemusí být. A zároveň tím dávají najevo, jakože, o, jakože ty vole tam mají trošku jako nejistoty sami v sobě, co se týče toho dítěte a jako to jejich dítě bych pak něco takového vážně číst nechtěl. No, já se nedokážu představit, že by tady to jako o mě řekli moji rodiče třeba, no. Víš, že, no. jako, že potom jako to dítě se dostaneš k tomu, že jako vlastně jako člověk, díky kterému tady seš, jako řekne, že seš, než uh, než že jsi byl jako břímně nějaký celou dobu jako v jeho životě, to mě připadá úplně strašný. Což, strašný. Je právě, což je právě to, jako co si myslím, že nebo proč je to zároveň jako můj, jako nějaký ultimátní cíl, že prostě já se neokážu představit, že bych jako měl třeba nějaký dítě a jako zachoval bych se k němu nějak takhle, víš, že to vždycky beru jako to, to nejlepší, co jako můžu já udělat za svůj život. To, takhle jsem to vždycky bral. No. Ono je vždycky hrozně bizarní, když jako mi někdo napíše 28 let žádné dítě, to je v píči, nebo kdy děcko? A to je sračka, to píči, vole, to je jedna z nejdůležitějších otázek a rozhodnutí v životě. Jo, Kdo kurva seš, aby si o tom za mě rozhodoval, nebo se mi na to do prdele ptal? Jo. Právě. No. Magoři, magoři lidi, jo. To, to, mě hrozně vadilo právě u žaluda, tohle lidi mu hodně psali, že jo? protože mu je teďka 35, teď mu bude 36 a právě lidi to tam hodně často mu mlátili v hlavu, že, jo? že jako píčo, kde jsou děti, vole, a jak se opovažuješ, nemí to jako hlavní prioritu a tak. Píče, kde ne, já naprosto, třeba Do pro mě, chorý lidé, nemocně lidé. Víš co, třeba pro mě, to tak jako je, pro mě to je ten cíl, který jako si myslím, že jsem jako měl vždycky, nebo už minimálně hodně dlouho, ale v životě bych si nedovolil jako směřovat ten můj cíl na nějaký jako jiný lidi, nebo jim jako se snažit vnutit, že ten můj přístup tomu je ten jediný správný. Já naprosto chápu, že prostě některé děti nechtějí a tak. A hrozně mi vadí, když tady to jako do, někdo, do lidí někdo cpé, no. Hele, já to chápu, třeba, s tom, třeba jsem si o tom jednou psal s Viktorem Šínem mm -hmm. a on mi to psal z jeho pohledu a mně to přišlo hrozně pěkný, že o tom, že Třeba si to někdo doporučí, protože to, že se mu narodilo dítě, je nejlepší, co se mu v životě stalo. A třeba si chce, aby si to samé zažil i ty. Mm -hmm. Jo, jo chápu, chápu. Což je což je případ, který například chápu. Ale většina těch lidí vůbec nemluví tím způsobem, že by to byla, jejich, že by to byla ta nejlepší věc, která se jim v životě stala a že by mi ji doporučovala. Ale třeba u toho Viktora jsem to tak pocítil, když jsme se o tom jednou krátce jako bavili. Jak já pokud vím, tak Viktor tady to měl dost podobně, jako to teďka říkám já, protože já jsem to někde četl, že, že jako mít rodinu byl jako jeden z jeho hlavních cílů v životě. Četl jsem to někde o něm, takže Myslím mm -hmm. si, že jako tady v tomto právě chápu, no. Já, pro, já akorát, já necítím, že skončila nějaká moje etapa života, kdy hm, jsem ochotný obětovat nějaký cíle za cenu toho mít dítě, víš? Mm -hmm. Zatím na to nejsem ledy, zatím jako Cítím, jako bych měl zvládnout ještě hodně věcí, než se narodí to dítě. A to dítě by to mohlo ohrozit. Ne, víš? Mm. Tak já... No, právě. Zažít. Tady jsi to mi říkal, to je snad metla. Že víš? nechci být omezovan dítětem, protože chci ještě stihnout strašně moc věcí, udělat moc věcí, a to mm -hmm. dítě by bylo omezení. A nevím, jestli to zní... Eh... To jsi říct sobecky? Sobecky, mm -hmm. Jestli to zní sobecký? Já si myslím, že to není sobecký. Já si myslím, že v moment, co ty si sám uvědomíš, že... A jak můžu být sobec, když to dítě se ještě ani nenarodilo? Na, no, právě. To dítě ještě kur, jako sobec ke komu, vole, jsem. Ne, já, ke si, si já si právě myslím, že, že, to naopak, že to naopak sobecký není, protože si sám uvědomuješ, že by se mohl dostat do situace, kde by právě, pro, kde bys to buď nějak mohl litovat, nebo by to pro tebe nemusela být priorita, nebo já nevím, něco takového. A Právě kvůli tomu, že jsi nesplnil nějaký cíle nebo nějaké věci, které si chtěl stihnout před tím dítětem, tak by to mohlo do jisté míry to dítě potom odníst. Já si naopak myslím, že nejrozumější přístup je být si jako stoprocentně jistý, že to dítě opravdu chceš. Ano, a až v ten moment nějaký dítě mít. Než být. aby si vylýval na zlo, že on je ten důvod, proč jsi nesplnil nějaké svoje cíle. Že? Tak, tak což, tak, třeba, tak. což je velice častý. Jo, jo. A ona prostě podle mě neexistuje, ta jistota, že jakmile se ti to dítě narodí, tak opravdu změníš absolutně svoji mentalitu a je to pro tebe to dítě celý život. Jo? Prostě není to jistota. Není to stoprocentní jistota, nikdy. Jestli své cíle nedáš do 35, tak si píče a pak už si na dítě starý. A tak jako to Marčina, mamka jí měla v 45, moje mamka měla šmejda ve 40. Píčovina takhle paušalizovat, absurdní píčovina. To je sračka. Absurdní píčovina, hejsmanko, <coughs> mluví taky tady takhle za všechny, za všechny případy, absurdní píčovina. To je stejné, jako jsme se bavili o tom, že někdo někomu dalšímu kecá do dětská. Jako oni přesně tady tyhle borci, který se o těch dětskách baví, hrozně rádi paušalizují. Po třicíce to už žena bude chtít, jako jinak se s tebou rozejde. A 35, to už je pozdě, kamaráde. Jo, a 28 tam už začnou ty choutky a pak už je pozdě. Jde to, ale už není ta energie taková, jako mít dítě třeba v 25. Jasný, není tam taková ta energie, ale možná jako naopak tomu budeš přistupovat zodpovědněji. Tam je prostě tolik proměných. Tam je tolik proměných, že nemůžeš předpovědět, jestli je to lepší nebo horší. Tě, že nedokážeš zaručit, že tvoje dítě bude žít šťastný život? Ne. Ne. V moment, co si já budu jistý, že jsem pro to udělal všechno, co jsem udělat mohl, tak neděsí. Myslím si, že to je tím cílem. Víš to zaručit to nemůžeš nikdy, ale můžeš zaručit to, že se o to budeš snažit maximálně, jak můžeš. Jo, máš... To je stejný argument. No. no, Ne, ne, povídej, povídej. To je stejný argument, jako někdo říká, já nechci, aby dítě vyrůstalo v této té nah. době. Děláš si píču a kdy se mělo narodit během druhé světové války, hladomoru, černý homoru, socialismu, studený války. Tak já jsem přesně, já byla... nechápu, prosím, co tím ty kdy... lidi myslej, no. Kdy, kurva, byla ta ideální doba, než dneska na to mít děcko mi vysvětlí, prosím tě, do prdele. Fakt by mě to zajímalo, jestli během druhý světový to bylo lepší, nebo kdy to bylo, kurva, lepší. Je ti. Právě, no, nevím. Mně připadá, že jako... Ta doba není vůbec tak špatná, jako byla dřív a lidi si jako myslí, že jsme... Ale není, je to nejlepší doba, která zatím byla, vole, má nějaké svoje překážky, ale kurva... Víš, jak se máš dobře? Oproti tomu ještě než před 50 lety? Jako trošku je potřeba trošku uvědomit si to a trošku vděčnosti. Což porovnání jako s minulostí, připomenutí minulostí ti pomůže dát se i trošku psychicky dohromady, protože začneš být jako pokornější a začneš si více vážit věcí. Jo. No, Velice důležité. Ano, čet, správně jste si všimli, že je 2.23 a je to přesně jeden den, ano. Krásný, opravdu. 2.22, je to 24 hodin od Banu Novbyho? Ano. Ano, ano, ano. Ano, ano. Mm -hmm. Není ti zima, mám, mám otevřený okna, no. A, a, a. Počká, kde se dneska vyjadřoval Novby k tomu, nebo tak, na TikToku? Fakt, na a na tato, TikToku co tam, streamoval. a vypadal v pohodě? Jo, vypadal až moc v pohodě právě. Vypadal jako, že... Hm, další den, no. Spukr, že jí tak hodně štěstí šéfe, držím palce, jak to vyjde. Ideální myslím, doba na dítě byla 1990 až 99. mě reálně připadá, že z těch posledních let na to, aby si tam neměl moc na to stěžovat, tak to bylo tak 95 až 2010, kde se nic moc jako nedělo, nebo tak mě to aspoň připadá. Já jsem hrozně rád, že já jsem vyrostl ještě jako mezi tím, než se spopularizoval internet, fakt jako někde těsně mezi tím, to bylo skvělý. Že jsem hmm. jako ještě zažil to dětství bez internetu, jsem za to hrozně vděčný. Hmm. Pak jako hrozně vděčný. A já jsem rád, že moje dětství byl metin, takže... No to jako taky nedělná <laughs> součást. Ale jako je to, je to neuvěřitelný, jako říct, že to byla polovina. Polovina jako dětství venku, jako fakt. Vlastně bez povědomí jakýkoliv internetu vlastně ještě, jo? Tož je neuvěřitelný pro nás dneska ta představa, ale jsem za to neskutečně vděčný, že jsem jako devadesátkovej. Jo... To by, bylo výtečný, skvělý, bezchybný. Za, za mě by někteří lidé děti mít neměli nikdy, například Šopolik, a No, a jak, jak tady ten výběr budeš dělat, že někomu budeš odepírat děti. Počkej, a ta, ale víš co, ten výběr bude podle tebe? No. Ty chceš rozhodovat podle tvého výběru. Stejně no. jako já můžu podle svého výběru říct, že kdokoliv doma takový názor by neměl mít taky děcko, aby to děcko nemělo stejný, rakovinotvorný názor, jako ty vole. No, to je prostě, Takže to je si dám, tam tohle si dávej bacha, protože vždycky existuje někdo, kdo má názor takový, že ty by si neměl mít to děcko stejně jako ty někomu. Já to, to myslím kvůli těm dětem. To je úplně jedno. Tomu se říká sociálka. No dobrý, ale sociálka ti ne, tě neprotáhne jako ramínkem a neřekne, ne, nebudeš mít dítě. Jo, to je jako... Dobrý, půjdeme no. dál. Budem to. Hele, lidi si vždycky uměli poradit. I když vyrůstali v totálních sračkách, tak prostě v 18-20 odešli a dali se a dali se dohromady a začali žít svůj život. Prošli si třeba s peklem v dětství, ale díky tomu třeba v dospělosti jsou silnější než někteří, kteří vyrůstali v pohodě. Takže nikdy nevíš. Většina, většina lidí si prostě samoporadí. poradí. I přesto, že přežili peklo, tak si kurva poradí. Což je krásný. A já vidím tady hodně otázek, ale chtěl bych, aby nezůstali nezodpovězený některý, který tady ještě mám. Kolik tam toho Marko, máš? Marko z za pade. Den, den vidíků taky. Sam Danu, děkuji. Velo díky. No? Kolik tam toho máš těch otázek? E, já otázek dost... v, donu, do, v Donu nic. Posílejte v 50. nějaké otázky, které můžeme v tak zatím rozkycali. Máš tam něco ještě? Jo, no, ještě tak deset určitě. Že tak dává, já tu nemám nic. Uh, z pozice streameru zhodnoťte, co si myslíte, že děláte dobře a v, těm, v čem byste se chtěli naopak zlepšit. Jo, to je dobrá otázka. Tak o hmm. tuhle tu otázku jsem ještě jako mi nebyla položena. Co si myslíš, jako, že děláš dobře? Dobrá otázka. Hmm. Uh, myslím si, že jako moje nejsilnější stránka jak u tehdy želuda, tak jako potom byla správně odhadnout a pochopit vlastně momentální trendy, ty podobné věci, protože myslím, že tady to je jako věc, kterou jsem vždycky jako zvládal dost dobře a myslím si, že že jako ty správné situace jsem tady v tom vždycky dobře vycítil, i u Petra, i potom, když jsem začal streamovat sám. Zároveň si myslím, že umím dobře pracovat s lidma, kteří chodí na streamy, ať už jako chatově a tak, protože já hrozně, hrozně jako mě vadí, nebudu říkat nic jako konkrétně, ale hrozně mi vadí, vadí lidi, kteří jako absolutně neinteragují jako s tím chatem, nebo obecně jako s lidma, kteří na ty streamy chodí. Hmm. Že si myslím, že to je prostě pomalu 90% streamu, prostě schopnost jako interagovat a tak dále. Hmm. A v čem bych se chtěl naopak zlepšit? Já nevím, jestli to je jako věc, kterou já jsem schopný zlepšit, ale věc, která mě třeba hrozně mrzí, je ta, že i přesto, že já reálně s nikým nemám problém, nebo skoro s nikým nemám problém, tak je i tak jako málo lidí, se kterými já bych nějak fakt dobře vycházel a myslím si, že to je vzájemným nějakým asi... Že je málo lidí, se kterými bys dobře vycházel? Protože mm jako -hmm. Protože jakoby já reálně... to je ta pozitivní věc? Ne, to je asi věc, ve které já bych se chtěl zlepšit. Protože jako... A tam, tam pokračovala takhle ta otázka, v čem by se chtěl zlepšit, jo? Ano, tam bylo, v čem si myslíte, Aha. že, jste, že, že, máte jako, co, co děláte dobře a v čem byste se naopak chtěli zlepšit? To je dobrá otázka, no. No, takže mně připadá, že jako já jsem až moc hmm, ne, Když řekneš, že jsi až moc upřímnej, to je takový debilní, ale myslím si, že se až moc snažím jako na sílu vycházet s lidma, se kterýma nemá cenu se snažit vycházet, Jo, že já jsem prostě, mě napsali lidi na, na to, že jsem na to, že jsem Pči, co to bylo za video, kurva, jo když bylo to napadení toho Tadeáše veselého. tak uh, já, jsem se prostě, já jsem řekl, že za mě jako ty lidi, kteří tam na něj skočili, jsou úplně stejný v odpad jako on samotný, protože uh, jako jestli ti připadá v pohodě to, že člověk, který prostě objektivně prostě kripl, tak jestli ti připadá jako ideální řešení to, že ho jako ze zedu napadneš, tak jsi úplně stejný kripl jako on a lidi se mi snažili jako vysvětlit, že prostě ten člověk je špatný a že si to zaslouží, což třeba není jako můj přístup k tomu. A ty samý lidi, kteří tady mi jako psali, tak by byli schopni prostě napsat na Instagramu do DM, vole, že jak se opo opovažuju jak se opovažu v obhajovat takovou mrtku a že, že mě pobodaj nebo něco takového. A já jsem s tím člověkem 40 minut strávil v četu, abych mu to vysvětlil, a jako nakonec, na, konci se mi omluvil, jo, ale, ale prostě ta moje jako potřeba ta moje potřeba jako s těma lidma vycházet, i přestože že očividně mi to za to nemá vůbec stát, tak je jako strašná, no. Takže to, to je jako věc, která mi jako vyloženě vadí, no. Což jako každý ví, no, že to je ztráta času, ale... Ta, ta, situace s tím tady ažem... Jako se hrozně těžko, já jsem si o tom, no, to je jako dobré si možná i o tom i pobavit, protože já nemám stejný názor jako ty, já si myslím, mm -hmm. že on si zasloužil dostat. Já si myslím, že si zasloužil dostat, ale v kleci, ne tím stejným způsobem, jako dělá on. Já jsem měl názor takovej, že bohužel u některých lidí jako on, kteří tomu jdou naproti, tak nedosáhnou pokory, bohužel nedosáhnou pokory nikdy, aniž by nedostali první přespičů. Uh... bohužel existuje pár takových lidí jako je třeba Stadeáš, který schválně vyvolává konflikty, schválně provokuje, jde tomu naproti a nedosáhne pokory, dokud bohužel přes tu píču nedostane mm -hmm. ne, ne to, to, to já si myslím ale já si myslím, že měl přes tu píču dostat měl dostat venku nemusel to jako dostat nemyslím si že ani, že měl kontinuji. dostat venku, přímě <laughs> že jako za mě tím, že se k tomu člověku budeš chovat stejným způsobem, jako se chová on tak než abys zlepšil toho člověka, tak sebe snížíš na tu jeho úroveň. No to možná, ale... A to, víš co, ale jako tady Dívej se, aby, ta... dívej se, aby si mu dal přes vůj, tak nebudeš prostě chytrý člověk. To, to tak, no, to v žádném případě, protože proč by ti ležel takhle v žaludku moc na to, aby si ho so vyhledal a dal mu přes piču, že málo kdo by do toho investoval ten čas a ta, tolik by mu dovolil aby tolik, dovolil by mu tolik, aby mu tak moc ležel v žaludku. Jo. Ale já jsem měl pouze dva lidi, u kterých jsem si říkal, že to potřebují. Nebudu říkat toho druhého, mu se to stalo. Mm -hmm. A já nevím, ono je to fakt jako těžká otázka, tohleto. To je fakt něco, nad čím jsem přemýšlel a nedošel jsem jako k jistý odpovědi u tohle. Já jsem tady k tomu a jako takhle. Mě osobně překvapilo, že se mu něco podobného nestalo mnohem dřív, protože ten člověk tomu prostě naproti jde. Ale zároveň si nemyslím... Ale proč je kurva, proč je kurva legální způsobovat takovou jako, řekněme, psychickou újmu, když si nechá vytetovat ty vrahy, tak si vem co by... Tak ano. způsobuješ ano, neuvěřitelnou psychickou ano. újmu a takovou provokaci jo, která do... Jo, jo, jo. Ale to je hrozně těžko, protože ty si to necháš. Protože u, u toho, ty psychické újmy, je hrozně těžké, že vlastně určit, že vlastně můžeš za to, když se urazíš, tak za to můžeš ty, nebo když se začneš třeba sebe poškozovat kvůli něčemu, co on řekne, tak ve finále ty jsi sám dovolil, že? Mít ty negativní emoce kvůli němu. Ale. <hým> když on dokáže způsobovat, řekněme bez slovíčka, řekněme takovou psychickou újmu a není za to potrestán, tak já nevím, je to hrozně komplikovaný. Jsem, to to s těma mi nedošlo, no. Já jsem potom, já jsem potom právě, když jsem viděl ty tetování, tak jsem si říkal, ty vole, mě to vlastně, nebo takhle, mě to nesadlo ani tak, že dostal na držku, jo. Mě, já jsem necítil žádnou lítost vůči tomu člověku, neříkal jsem si chudák Tadeáš, jo, to ani hovno. Anu. Ale spíš, že bych jako neobhajoval to, že mě prostě vadilo ty lidi, kteří tam byli prostě schopní do komentářů a napsat, ty vole, škoda, že ho tam nezabili a takovéhle ty věci, což prostě si nemyslím, že je jako řešení, že doslova se snižuješ na tu samou úroveň, co ten člověk. Potom, co jsem viděl to tetování s těma pra vrahama a ještě jak se tím chlubil, tak jako jakákoliv i to jedno procento, který mě jako se snažilo to nějak jako morálně obhájit, tak to jako zmizelo. To je pravda. Mě jsem se to teďka neuvědomil, že to má. Já, asi taky, já jsem taky zmínil názor po těch tetováních. Takže no. jo. Jo, jo. jinak jsem si říkal, že to byl takový nevinný, ale jsem si říkal, ty vole, ten si už o tom vyloženě fakt jako říká. Jo, jo. Tohle je už jako přes čáru. P jaký A tetování? On si, nechal, si... on si nechal celý rukávy potetovat českýma vrahama, prostě lidma, který byli sériový vrazi já nevím, jak se, jaký to byly jména, já jsem je upřímně neznal většinu z nich, ale, ale jako... A jako fakt na to byl pišnej, víš? Fakt na to byl jako pišnej, že prostě ukazoval toho bulváru, že jo, nechal jsem si tady to, tady sto vytetovat. A proč? Protože to je kripl prostě, no, proto. To už jsem si fakt říkal, že... Já nevím, nevím, nevím. Je to ale tohle to je hrozně těžký téma, jako strašně těžký. Ve finále bys to měl nechat jako jenom být a neřešit to, ale je to těžký. No. Je to těžký. Tak. Už jsi domluvil s tím, co děláš dobře a zlepšení? No. Jak, by, jak bys to zrekapituloval teda? Um. no, O správný, správně odhadnutá situace, nabídnutí kontentu, který, o který tady byl zájem. Jo, A, jo, jo, já, já si, myslím, si já si myslím že s tou, nevím, jestli bych řekl novou generací na Twitchi, to bych asi takhle úplně neřekl, já bych to řekl. ale s tou mladší, mladší asi, no. Tak já si to myslím, to že, že jsem jako dobrá spojka s většinou těch lidí. Že jako, že mě zajímají vlastně? reálně ty stejné věci, víš, to zajímají mě Ať už to jsou vole, tady z ty bizáry, který prostě lidi se snaží jako hrozně povyšovat morálně nad tím, ale reálně většina lidí to stejně sleduje. Vlastně. E, ať už to je, já nevím, nějaký oblečení, hudba, takovéhle věci, myslím si, že jako obecně to je věc, se kterou se kterou jako hodně dokážu souznít a že to je jako moje nejsilnější stránka tady v tom. A potom, že o ty věci, co jsem říkal, ta Interakce s tím četem, bla, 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 takové věci. No a co bys řekl ty? E, co dělám dobře? Uh -huh. A co bys, co bys chtěl naopak zlepšit? Mm. No, myslím, že to neberu jako většina streamerů, mm. že to beru seriózně, že se opravdu snažím se neustále zlepšovat. Že to beru seriózně jako opravdu svoji práci, kterou neberu jako samozřejmost. A tak to, se k tomu tak snažím přistupovat energií a přístupem, vymýšlet, vymýšlet nové věci, nabídnout těm lidem i otevřenost, empatii, což bych řekl, že moc streamerů bohužel nemá. Nechci se porovnávat s ostatními, ale tak mi to přijde. My jsme prostě malý rybníček a ta konkurence tady prostě není zas tak velká, jo. Takže mm, Takže občas si myslím, že jsem kreativní v některých věcech nápadech a tou energií. možná i trošku jako motivací v některých věcech ohledech že se snažím, aby to nebyly jenom streamy, kde se řeší hry. A mluví se o hrách, ale i celkově o životě. Přístupu nějakému k němu. A rozdávat nějak motivaci, ne jenom skrz slova, ale i činy. A co zlepšit? Nevím. Já se, já, se, já se, to fakt snažím dělat nejlépe, jak umím. Zlepšit. Mm. Mm. Nějak mi nic nenapadá, ale. Ne? Protože kdyby mi napadlo něco, tak by se to zlepšit, zlepšit, tak už bych to udělal. Mm -hmm. jo. jo, jo. To jsem chtěl právě říct, no, že v moment, co tě to napadne, tak se asi snaží s tím něco dělat. Že? Vždycky se snažím s tím něco dělat. No. Ale nenapadá mě. Good. Pěkná otázka, dobrá otázka. Velmi dobrá. Tak, máš něco, ty nebo mám opět brát další? <laughs> ty, já tady nemám nic. Dobře. Jak se zbavit overthinku a paranoji někdy až do extrémní míry? komplexní problém, komplexní problém, holistický, až bych řekl. Uh, ten zárodek, ten důvod toho může být jako opravdu různorodý. Může to způsobovat cokoliv. Špatný životní styl, trauma, blbý neuro nedostatek neurotransmiterů, chemická disbalance, špatné stravování, nedostatek pohybu, nedostatek sebevědomí kvůli něčemu. Straší, neexistuje univerzální odpověď, záleží na individuálně a přesně jako proto, pokud je to vážné, tak vyhledat třeba i psychologa, který je vyloženě fakt placený od toho, že k to by bude přizpůsobovat osobně, povypráví ten příběh na to, tady jako není čas. Protože u tohohle je potřeba ten osobitý přístup, více informací a, jak říkám, neexistuje univerzální odpověď na to. A samozřejmě systematicky na sobě pracovat, to je základ, pokud jako nechceš vyloženě jako řekněme tu zkratku v podobě psychologa, tak systematicky na sobě pracovat pár základních věcí, mít dobrý spánek, právná strava, nějaký pohyb, získané sebevědomí skrz to, že víš, že něco děláš, že děláš ty věci nejlépe, jak zatím umíš, prostě něco dělat. Prostě něco dělat, okupovat mozek a cítit se večer na konci dne, že si opravdu něco udělal nebo udělala a takhle neustále na sobě pracovat. Za mě vše. Já no, a myslím, že k tomu reálně nemám co říct ani. No. Prvně začít s těma základníma věcma. Socializace je důležitá. Socializace, cvičení, strava, spánek. Umět i relaxovat, najít si zájmy. Tak. Nechtěl bys spustit nějakou hudbu? Ne? Tak a potom... Ah, ah. A potom... Cítíte se nekomfortně, když je ticho a je tady pouze real talk. <těk> Kriti řešíme kritická, osobitá témata. A je ticho a žádná hudba. Mm. Máte z toho nervíky. A otázka k tomu je, co mám dělat, když bych se v životě chtěl dostat na novou, když bych, počkej, když bych se chtěl dostat na tvou pozici, ale rodiče chtějí, abych šel opačným směrem. Eee, jakože myšleno jako streamovat? Já nevím, jestli tady je ještě v chatu. Protože to už je hodinu stará otázka. A co je, no a hlavně co je opačný směr? To je jako chodit do chatu, nebo já nevím, co to znamená. Já chodím do chatu, chodím do roboty, že má. <laughs> chodím do roboty. No, to asi přeskoč. To ne, to nevím, musel bys to rozvést. Tak. Měli jste někdy pocit, jo, čekaj, už, už píše, jo, myslím stream, no dobrý, a co je opačný směr? No, práce rukama. Hele, já si myslím, že to, tady někdo píše, jo? Jako, co když chci začít streamovat a mám blbej hlas, nebo něco takového. A zároveň uh, lidi se tak jako hrozně jednoduše ptají vždycky na otázku, jako co bych měl dělat, abych jako streamoval, nebo co bych chtěl dělat, abych jako prorazil. A já si prostě myslím, můj názor na to je ten, že má, že to je hrozně podobný jako kdybys řekl: Chci podnikat, ale nevím v čem že já si myslím, že ty nemůžeš jako streamovat, pokud už nemáš předem nějaký vymyšlený plán, když právě se ptáš na to, jako jakým stylem jakým stylem máš jako prorazit se streamem. Já si myslím, že to musíš mít prostě, musíš mít nějaký nápad, stejně jako s podnikáním. Nemůžeš jako říct, chci podnikat, ale nevím v čem. Jo? Musíš vědět, v čem chceš podnikat. A e, zároveň víš co, jako to, že máš nějaký hlas špatný, kámo, tady je plno lidí, kteří mají debilní hlas, jo? a stejně streamujou, nebudu jmenovat, jo? ale a zároveň to, to co říkáš, že jako to, že říkáš, že, jak to tam bylo, že rodiče chtějí, aby si šel opačným směrem, ale však ti nikdo neříká, že to nemůžeš zkusit a potom jim ukázat jako už hotový výsledky, že jo. Předpokládám, že to nefunguje stylem, že jako se rozhodneš, půjdu full time streamovat, protože to je jako možnost, kterou má hrozně malý procento lidí a jediná tvoje možnost je víceméně to zkusit a v moment, co bys jako si myslel, že se tím jsi schopný uživit, tak potom to je jako valit otázka. Do té doby je to hrozný kdyby a nemá smysl jako sázet všechno na kartu, která pro mě ani nevíde. Já bych dodal, že asi největší streameři nebo většina streamerů, kteří se tím dneska živí, tak pro ně to bylo spontánní rozhodnutí, neptali se nikoho na nic, prostě cítili, že to mají udělat, udělali a ono to vyšlo. Ono Ono, tohle zaměstnání neexistuje, Odpověď na žádnou takovou otázku, co funguje a co nefunguje. Normálně, jako u některých zaměstnání, je právě, že jako známka toho je dobrý se ptát na otázky, aby si byl chytřejší, pomůže ti to. Ale tady, právě když se zeptáš, tak už jako to je špatně. Hmm. Už to je špatně, protože, jak říkám, i nej, největší velikáni začali tak, že prostě jednoho dne buď uploadli video nebo začali streamovat a vůbec nad tím nepřemýšleli a vzniklo to spontánně. E, když nad tím budeš přemýšlet úplně jako nad business plánem, což třeba i to funguje, to fungovalo třeba v případě Jirky Krály, kdy kanál Jirka Král na YouTube vlastně byl celý jenom business plán velký a všechno bylo bráno jenom z biznisového hlediska, co vydělá nejvíc a co nejvíce funguje a co přitáhne nejvíce views, tak u toho streamu to za nefunguje. Jo, a musí to být opravdu něco spontánního, Neexistuje odpověď na nic. A pokud opravdu chceš streamovat a potřebuješ znát takový základní věci, jak přes co streamovat a tak dále, na to se nemusíš ptát streamera. Pokud to opravdu chceš dělat a cítíš, že to máš dělat, tak už jsi to dávno vyhledal sám na YouTube. Jo, jo, jo. Ale jak můžeš asi chápat, tak je to strašně těžký, protože ty vole streamováním to je prostě práce nebo sféra podnikání, kterou se živí jako tak málo lidí. Jo. Tak málo lidí. I, profesion, i lidi co se živí fotbalem. Možná i florbalem je více než lidí, co se živí streamováním. Těch lidí je fakt málo a řekl bych, že asi jako čím méně lidí se něčím živí, tak tím těžší je se do toho dostat a živit se tím. Dávaj tam, co máš dál. My, jo, tady se ptá někdo v chatu, jestli je lepší začít na Kiku než na Twitchi. Já, si teda, já si teda zcela upřímně myslím, že nejlepší je začít na TikToku, jo, což je asi hodně kontroverzní, ale, ale myslím si, že to je platforma s největším potenciálem na ná, nábor nových lidí. Asi jo, no. uh, nevíte, jakým způsobem si boostnout sebevědomí? Kamarádky i rodiče mi říkají, že jsem pěkná, pořád se ale cítím insecure z toho, že mi to nikdy neřekl kluk. Nechci žadonit o mail validaci, zároveň mě ale mrzí, že všichni okolí dostávají a já ne. Tak to upřímně klidně nechám na to, protože nevím, co bych na to řekl. Já a sebevědomí to radši asi ne, tyhle. Oni často dostávají tu validaci už protože jsou sebevědomí. U nás, já mě taky, když jsem byl na základce nebo když jsem byl na střední, tak mě hrozně sralo, že jako ženy se ke mně nechovaly moc fyzicky, že by mi objímaly, nebo kamarádky, že by mi neobjímaly a tak. co jako, a nebylo to o tom, jestli jsem byl pěkný nebo ne, když prostě mnohem hnusnější kamarády objímaly a bylo o ně větší zájem. A to už je jak takový začervaný kruh, protože tam už je přes tím potřeba to sebevědomí k tomu, jo. Ale je to prostě. Je, je to zamotaný kruh v tomhle. Když si sebe tak zároveň budeš dostávat paradoxně více pochval. Protože ty vlastně k tomu jdeš více eh, napřed. Jo. Takže Musíš se snažit získat sebe vědomí eh, jiným způsobem, než eh, validací někoho jiného. A to je i lepší pro dlouhodobý, v dlouhodobém horizontu, protože v dlouhodobém horizontu nesmíš prostě být závislá na validaci a afirmaci ostatních, ale v prvé řadě ty musíš být spokojená a sebevědomá sama se sebou s tím, co děláš. Protože vždycky se najdou lidi, kteří tě budou chválit a souhlasit s tím, co děláš a vždycky se najdou lidi, kterým se nelíbí to, co děláš. A ve finále můžeš spoléhat jenom sama na sebe a na svůj úsudek a na své sebevědomí. Takže i z dlouhodobého hlediska je lepší získat sebevědomí interní. Za mě. Tak. Pak tady je, jo, Pípe se ptá, děkuji ti za... Jo, já bych možná mohl, kurva. Pipe so, stop, do vás to Pustíme si v Já to takhle všechno poskypuju, ať to neruším. Ten to to... smokra v četu, to je úlet. Ten smokra mě pobavil, no, já to čtu. To je masakr, no. Ty pičo těch ale. kurva, what <tějí> je dobrý, no, to mě pobavilo. Smokra, to je fakt úleťák, ale normálně už jako během dnešního večera už jsem si všiml jako čtyři nebo pět sápů, kteří vyloženě jedou na drogách dneska večer tady v chatu. <tějí> Děkuji, Polar Jenner, děkuji. Uh, Pipe se ptá, byl by reálný společný stream s Lem Brichtou? Je to taky gamer? Uh, teoreticky, protože máme společný kámoše, ale není to něco, co bych plánoval. Já jako extrémně výjimečně streamu nebo něco dělám s někým jiným, kromě jako lidí, který dobře znám. Takže já to jako moc nemusím. Celkově mě dělá hrozný problém si s těma jako lidma nějak sednout a cítím se dost nekomfortně v moment, co bych s tím s někým, u koho, jako, koho pořádně neznám a nevím, co mám čekat. A jaký byl, jaký byl stream s Viktorem Šídem? Dobrý, díky, nebo takhle. pořád mi připadlo, že místama já jsem mu jako nestačil. Protože já prostě nevím, co si můžu dovolit, víš, že jako bylo tam plno jako momentů, kde jsem věděl, co bych jako řekl, ale potom si říkáš, ty vole, nevím, jestli si to nevezme nějak blbě, no, no, nebo jasný. něco takového. Já jsem měl full do, do něj už při prvním streamu, No, tak to, to tam je, byl ještě to... Pilou, já jsem byl poprvé, já jsem poprvé streamoval s Astatorem, Fetim i mm -hmm. Viktorem, když jsme hráli Fortnite, třeba ale Fety, nakonec to Fetyho, byl já bych stream. byl hrozně rozhozený, hrozně já bych vůbec nevěděl, co jako můžu říct, no. Že to, že to, jsou takový jako lidi, který já prostě neodhadnu. S Viktorem to bylo o něco, nebo o trošku jednodušší kvůli tomu, že když byla ta charita, tak jsme spolu celý odpoledne hráli Fortnite, takže jsme spolu jako mluvili a dobrý a věděl jsem, že jako asi neřeknu nějakou hrůzu. Ale... E i tak byly tam jako momenty, kde jsem viděl, že jako mu nestačím, protože se cítil určitě víc komfortně než já v tom, že jako jemu bylo víceméně jedno, co řekl, že udělal si z toho furt prdel a já jsem pořád jako přemýšlel, ty vole, můžu říct tohle, tohle, takže, takže to by byl jediný důvod, proč by asi jako, jako stream nebyl, no, protože, protože nedokážu odhadnout pořádně tady stanou. jo. jo, jo. Ty vole, no, Viktor jako od prvního momentu, co jednou tady přišel do chatu, tak už jako jsem cítil, že to je kámoš. Nevím proč, ale jako strašně mi sedlo a už jsem prostě jen cítil, bokej mou. Ne, to byl kámoš. Co bys jako nesměl říct, to nechápu. Um, víš, že... Mně třeba, když někdo řekne nějaký jako rejpavý vtip, tak mě to jako většinou neurazí, ale prostě nevíš, jestli se nedotkneš nějakého, i když, i když vůbec nechceš, třeba víš, nedotkneš se nějakého tématu, který pro toho člověka může být citlivý. A já bych nerad prostě na streamu řekl nějaký vole nevhodnej vtip, jo? Stalo se mi to jednou s Jirkou Králem, takže moc dobře vím o čem mluvit. Jirka je citlivka, ale ty vole. Ne, Jirka, Jirka citlivý nebyl, ale. No. Jirka, hmm. Jirka to nepochytil, ale všichni ono, ostatní to pochytili. Ono spíš jako ti přijde, jestli není divný, že už mluvíš, jako byste se znali další dobu, když spolu třeba se rájete poprvé, víš. Mm -hmm. to no jasný. přijde občas. A Co jsi řekl Jirkovi? No, dejme tomu, že v roce 2021 jsem měl jako hodně fázy, kde mi hrozně připadalo vtipný odpovídat tvoje máma a jako došel jsem u člověku, kde to není úplně vhodný říct, takže... No, okay. Takže od té době jsem Já, velmi... já myslím, velmi... že to nebylo říkat, ale nikdy no, nebylo nikomu... právě, ale v té době mi to připadalo hrozně vtipný, takže od té době jsem velmi opatrný, co říkám. To jsem se spálil jak svině. No. Jsme vyřešili, co tam máš dál. Aha, odepsala asi ta slečna, co jsme řešili s tím, že se jí líbí holky, ale má kluka. Uh. Uh, vím, že to, že se mi líbí holky, by zvládnul táta a u mámy vím, že by byla zklamaná. Vím, že tím příteli ubliží a já to budu pro, prodlužovat, tak mu pak ublížím ještě víc, jenže je takový moje rukojmí za moje aktuální problémy, což je extrémně špatný. Ještě jednou ten konec? Jenže on je takový můj rukojmí za moje aktuální problémy, což je extrémně špatné. No. Co tady máme jako řešit? No, já si myslím, že tam jediný řešení je nebejt vůči němu sobecký a prostě postavit se k tomu a vyřešit to. Ale to, že ty si to uvědomuješ, někteří lidi si myslí, že když si uvědomují e, nějakou problematiku nebo proč e, jsou zmrdě, tak z, ně, z nich dělá menší zmrdy, ale není tomu tak, jo. Možná, když je tam to uvědomění, tak je to ještě horší, takže jako k tomu nemáme co dodat a zkrátka dobře, ty víš, co máš dělat, sama jsi na to odpověděla, takže nás jako k ničemu nepotřebuješ, abychom ti říkali, protože ty sama. Ty sama to víš. To je všechno. Tak. E, to je tohle. To je blbost, to je blbost. Vy, chlapi, to máte jednodušší. Já zažila situaci, kdy mi jedna zasloužilá matka řekla, že těhotenství je nejkrásnější věc a vůbec nechápe, proč to nechci. Jen chci říct, že když někdo nemá děti, tak to neznamená, že neví, jaké je to být těhotná. To neví, ne? Čelo neví. Nebo... Jakoby... Už je byla na nějakém simulátoru už, jo? Nebo tak? Simulátor těho Já nechápu, mm. jak to asi myslíš. Simulátor těho <laughs> Tak <těhotenství. zbravička. laughs> Že prošla potra... Oh, ok, to mě napadlo. To je, o, okay, dobře, to je, to je možný, ano. Co? No, že mohla mít potrat, nebo že, že to dítě bylo adoptováno potom, nebo něco, to mi vůbec nápadlo, to je pravda, no. To je morbidní, ale to tak nemyslela. To tak nemyslela v té otázce, ale ne. Co kdybychom to nechali být? Asi já radši jo. Já bych Asi, to nechal jo. open a šel bych dál. Necháme to open, zeptáme se, když tak je Kuba díry na jeho perfektní názor a půjdeme radši dál. <laughs> tak, a pak tady mám poslední otázku. Poslední otázku, tady vidím. Názor na dnešní ceny bydlení a rada na osamostatnění při odchodu od rodičů z barátu. Tak to je tvoje. To je tvoje, konečně tvoje otázka. Ho. To je krásný, to je, to je krásný, krásný, krásná otázka. Uh, rada? Hele, nevím, já si myslím, že já, kdybych se neodstěhoval tehdy s Verčou, jakož to zbývalou přítelkyní, tak myslím, že bych cípnul, reálně, jako já jsem byl absolutně nesoběstačný, jo, jako takhle, udělal jsem si jídlo sám, vole, a tak, ale jako ať už z hlediska úklidu, já nevím, čeho prání tady ty věci, což doteď si neperu, že jo, tak to jsou věci, které já jsem nikdy nemusel řešit. Já jsem to měl doma vždycky hodně free, takže to není jako něco, co bych jako popíral. Takže nevím, jakou bych ti dal radu úplně na osamostatní, protože mu, z mýho jako opatrovníka matky se stal opatrovník moje bývalá přítelkyně do jistý míry. Jo. Mm -hmm. Takže já reálně jsem jako osamostatněný až teď. Teďka poslední půl rok, kde jako bydlím opravdu sám. A i tak nejsem jako schopnej, nejsem jako schopnej, nebo pořád nemám žou pračku třeba. Takže, takže jako, jako bych ti dal radu na osamostatní, ty vole, asi bych se co nejvíc připravil, asi bych se co nejvíc připravil doma, dokud zatím můžeš, na všechny ty věci, co tě reálně napadnou, takový ty daily věci, které dělají asi tvoje rodiče. A nevím, jaká rada, názor na ceny bydlení. Nevím, jakou mám mít názor na ceny bydlení. a jako nejsem schopný porovnat ceny bydlení teďka před deseti rokama, protože před deseti rokama to není problém, který bych řešil a řeším to poslední tři roky, kde mi připadá, že ta situace je jako stejná. A jakoby je to takový, taková ta rána, kde si říkám, ty vole, kdybych byl u rodičů, tak bych měl na výdaje o x desítek tisíc menší měsíčně, ale to je jako jediný můj pohled na to, jo? já ne, neřeším, nemám žádnou hypotéku, nic takového, takže Heiser před deseti lety měl tak 12, no doslova měl, takže proto říkám, že já jsem tady stvěc musel řešit před deseti rokama, že jo, nemůžu jako porovnat aktuální situaci s bydlením před deseti rokama a teď. Já k tomu ne, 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 nemám co. <laughs> tak, já tady mám otázku. Mm -hmm. Tak pojď do mě. Když už jsi zmínil Fetiho, jaký na něj máte oba názor celkově na to, jak se staví k problémům, k psychickým zdravím? Mm, jako nechci řešit úplně jiné streamery, co já si o nich myslím. Asi já k tomu nechci, asi tomu nic říkat. –Jelikož nejsem člověk, který by měl nějakou vlastní zkušenost, nebo takhle, jako víš co, nějaký psychický problémy mají asi všichni, ale ne do takové míry, abych byl schopný hodnotit to, jakým stylem on k tomu přistupuje. Já jako by nikdy tady ty problémy neměl, ne ne nejsem jako schopnej si tady ty věci úplně představit. Setkal jsem se jako s lidma, který v tom byli určitě desetkrát víc kvalifikovaní, jak já, s úplně upačnýma názorama, který prostě polovina mi říkala, že jako ho hrozně cení a polovina naopak říkala, že jako k tomu přistupuje špatně, což já nejsem schopný posoudit. A, a jako nevím moc, jako jiný názor. Já, n, n, já bych si hrozně nerad dělal názor na nějaký lidi podle jejich internetové persony, protože je to taky jako důvod, proč k některým lidem, i přestože mě jako hrozně vadí třeba obsah, který dělají, tak vím, že jako jinak jsem schopný se s ním opět v pohodě bavit a mám je docela rád, takže absolutně si neodvážím soudit jakkoliv Karla, protože ho prostě neznám, takže, takže tak. Já bych jen řekl, že to je určitě mm, velká zodpově zodpovědnost. Uh, hm bavit se o tak palčivém tématu, mm. čímž psychické zdraví je, sám na to trpět a ještě o tom mluvit, je velká zodpovědnost, není to nic lehkého. a mm. abych byl upřímný, tak taky nemluvím teď o Fetim, ale k mnoha lidem jsem hrozně skeptický mm. Zdali opravdu dělají vše, co je v jejich silách, aby vyřešili své psychické problémy. Protože vidím a znám některý lidi, kteří s, s, se uzamkli v nějaké smyčce, nebo jsou v nějaké smyčce, kde podnikají některé činnosti, nebo dělají věci, o kterých ví, že jim psychicky škodí. Ale oni to ví, nebo nedokážou si to přiznat, že ta věc jim psychicky škodí, i když je to jasný. Ale jsou zkrátka dobře na ní závislí. A to může být i taková přesně malá věc, jako třeba s hádání se s lidma na internetu. No. Takže ne vždycky každý mě přesvědčí, že opravdu... Nehledá pouze zkratky pro své vyléčení, ale opravdu do, zkouší všechno a dává do toho všechno. Zkouší všechny možné věci mimo ty farmaka. Uh, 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 Berry, díkuji za pajdu Kluci, máte nějakou veselou historku se života klidně společnou, která by mi zvedla náladu předtím, než půjdu spát? Dík. Ty vole, těch je. No, tak já jsem... tak, ale ty vole, vždycky někdo chce slyšet tak, nějakou historku, tak, historiku, se tak si na nevzpomeneš nikdy. No, já jsem říkal před chvílí, moji mužu k tobě, to, to, tak pro mě končí, tím jsem vyčerpaný na dnešek. Jo, asi Fety jako tomu přistupuje dobře. Nevím, právě proto nemůžu se jako o Fety vůbec bavit. Nevím o tom uh, Ano, bylo to morbidní a to, jak jste zareagovali, jo, to je na to uh, s tím potratem. No, no, no. Ano, je to morbidní a to, jak jste zareagovali, je přesně to, na co jsem chtěla upozornit. Děti jsme moc chtěli, ale nedopadlo to. Jen prosím, aby si lidi uvědomili, že když někdo někoho hejtí za to, jo, že někdo někoho hejtí za to, že, že mají třeba Pejský místo dětí. Ano. Chápu. Dobře, ale ty nemůžeš očekávat ty nemůžeš očekávat od lidí, že automaticky mají v hlavě, že se může stát něco takového jako potrat. Když si nám to řekla, my jsme taky vůbec o tom neměli šajnu, že neměli jsme v hlavě, že něco takového vůbec může být, víš. Takže jako zkoušet takhle lidi je komplikovaný, protože ty... No prostě nemůžeš na všechny tyhle ty Alternativy myslet, že opravdu k tomu potratu mohlo dojít. Nesmíš očekávat od lidí, že to pochopí skrz takový indicie, aniž bys jim to takhle otevřeně řekla, víš? Můj názor. Že jako když uh, na tebe vyjede, nebo se bavíte o dětech, tak pokud jí to neřekneš, tak ona nemůže vědět přece. Už jako vyžadování po lidech, aby opravdu měli šestý smysl. A pak tady mám poslední věc. Co je pro vás lepší pro život? Partnerství nebo manželství? Mně to je upřímně hmm. úplně jedno. Já beru manželství jako extrémně formální věc. Hmm. A mám úplně jiný názor na manželství než Barčů Barča to zbožňuji jenom kvůli tomu vyložením, že máš ten jeden den, že máš ten jeden den, který je věnován jenom vám, že na vás, že to je prostě den vaší lásky nějaký a že je ten den o vás. A... Oni jako vždycky, když řeknu, já jsem o tom mluvil jako od jak živa, že v manželství nevidím význam, moji rodiče jsou spolu nějakých 35 a 30 let a nikdy se nevzali, nejsou svoji. Tak tam, jako, tak tam lidi začnou řešit ty právnické věci a podobně, ale dva rozumní partneři lidé se vždycky dokážou dohodnout i bez svatby a dokážou spolu soužít domovice i bez svatby. A přijde mi jako, že lidé za tu svatbu dávají šíleně moc peněz. A jenom z toho důvodu, ne, že by chtěli, ale že to berou jenom jako nějakou tradici, něco jako něco Já nevím, kolik stavby Něco, stavby něco, svatby. něco co musí udělat, i aby potěšili své okolí, své rodiny. A dávají do toho tolik peněz, i aniž by chtěli. Jenom kvůli tomu, že jsou konzervy. Mně stála 700 tisíc. Co? 200 tisíc, 100 tisíc. No, tak to bych nedal ani píču za to. Co? No. Prostě, tě, no. Buď máš auto, nebo jeden, jeden den, ty vole, tam, tam je volba jasná. My platili všechno. Ubytování pro 120 lidí. <těk> Jo, já si myslím, že bude čím dál tím populárnější vzít se, aniž by si tomu komukoliv řekl, nebo s, vyloženě skromný svatby. Myslím si, že to směřuje tím letím směrem. Hm. Že se lidi vezmou a nemusí se kolem toho dělat halo a utrácet tolik peněz. Dokážu si představit, že to tímhle, tím, že to tímhle směrem půjde. No to na, to, na to mě jako psychicky připravovala Verča, to s tím já jsem měl hrozný problém. Ne, že bych to teda nakonec musel řešit, ale jako větnamský svatby, to je, to je mazec, Tam je prostě s tím, že jako ta její rodina, zároveň je jako tady v Česku nějak, já nevím, jestli jako jak postavené, já jsem to moc nepochopil tady z ale jako, že prostě se jako známý nějaký ten rodokmen nebo něco takového. Tak jako tam prostě mě připravovala, že to bude svatba, kdy bude prostě 500 lidí a já nevím co všechno. Já jsem úplně říkal, no to teda kurva nebude, no, no tak to jako bude, no. Takže já jsem, já jsem, tam jako byl, viděl jsem, jak to vypadá, to, to nevím, jak bych jako chtěl si úplně projít, no. Hmm. To, to by byl Maras. No, takže tak asi. Jako kdybych se z Barčou vzal, tak asi taky. Myslím, že by to bylo ze dne na den. Hmm. Tak mi přišla ještě další otázka. Děkuji. No, Dávají uh, Jaký máte názor na Káňeho uh, a jeho příspěvky za poslední dobu, plus ten paparaci incident? OK. Jsem no. mluvil. Já, Já tom vím, mluvil. co je paparazzi incident, Teďka ale... Teďka týden ho s TMZ ženská konfrontovala s telefonem, když šel vlastně na nějakou... Jo, na udělení hvězdy uh, na tom hollywoodském chodníku a konfrontovalo ho tam s tím, že lidi říkají, že ta Bianka, <těk> že jo, ta jeho pří... manželka, přítelky, nebo co to je, že nemá žádnou svobodnou vůli a jestli k tomu něco chce říct, takže on ji tam úplně no. zastavil, dal jí tam pětiminutový rant a pak jí řekl, že pro koho pracuje, že ať radši dělá okay. za dvojná pro ní, než aby si dal tady ty věci, no. Ale Kanyeho sledoval, uh, viděl jsem rozhovor Lexe Friedmana a Rogena, viděl jsem ten dokument, ten dokument, který se točil už od devadesátek vlastně, pár rozhovorů, co si o něm myslím, tak myslím si, že, jako, že co se týče repu, tak co, a, a liriky v devadesátkách, nebo spíše na začátku třetího milenia, tak co se týče repu toho amerického a liriky, tak absolutně změnil ten směr, že konečně, že když přišel, tak konečně ten rep začal být o něčem jiným než o tom klišovitým. Ulice, drogy, zbraně a opravdu tam byla řekl, jako chytrá lirika. Trály Ricka, která nemusela být o těchto věcech, plus samozřejmě předtím už dělal BTI a produkoval. V tomhle tom je taky nesmírně talentovaný, a v tom jí, v tom dokumentu, to šlo hezky vidět. Takže nesmírně talentovaný člověk. Rozhodně jako trendsetter. A co se týče toho jeho chování, tak. Určitě tam asi nějaká ta diagnóza je, ale zkrátka dobře, je to člověk, který ho nesoudím ani i přesto, že má nějaký názory, protože tenhle ten svět, když jsi takhle slavný, tak prostě všechno je proti tobě. Celý svět je, dalo by se říct, proti tobě a stačí málo a pohltí tě to a zblázníš se. A je, je, kdyby jsme brali, že je to třeba zblázen nebo že je trošku neortodoxní, což není v jeho, vzhledem k jeho názoru asi to správní správný slovo, tak já vždycky odlišuju to umění od toho umělce, dokážu si užít jeho hudbu a možná se trošku zbláznil, možná je to on, který vidí tu pravdu, kdo ví. Nedivím se mu, ale tak či tak a jako absolutně ho za to nesoudím, protože to není jednoduchý život. Kurva, to není jednoduchý život, ten život, který žije. Fakt ne. A I chápu, jak někdo takhle může dopadnout. No, ne, asi. Já, já, já jako by... si myslím, že v moment, co nejsi schopný jako odlišovat ty nějaký osobní názory těch lidí s tím, co jako dělají, ať už to je hudba, film, cokoliv, tak bys reálně nemohl skoro nic koukat, na nic poslouchat. Prostě to. Větši, S většinou lidí se bohužel prostě neschodneš. Jo. <těk> ty umělce jako reálně nepochopíš. Někdo říká, ty vole, někdo mluví o některých známých osobnostech, že jsou relatable, kurva, nejsou relatable, že jsou úplně odlišný život, který my nedokážeme do prdele pochopit. Mm. Pořád to jsou úplně stejní lidi jako my, ale ta mentalita, ten každodenní život, ta každodenní náplň toho života je úplně odlišná. A jako nedokážeme jí pochopit. Proto ani ne, celebrita nikdy nezačne chodit s obyčejným člověkem, protože se nemůžou navzájem, nemůžou se chápat. Oni se nepochopí. To jsou protip, absurdní protipoli, který si nemůžou rozumět. Proto vždycky to dopadne tak, že slavný člověk chodí ze slavným. Protože jenom oni dokážou pochopit, jaký to skutečně je žít takovýhle život. Za mě. No, já jsem se dostal na konec otázek. <laughs> Mám tady poslední. Myslíte mm -hmm. si, že by to chtělo více IRL kontentu na českém Twitchu? Osobně, osobně bych o něj měl zájem, ale ne ve stylu Poksánka. Víš něco na styl amerických kolabů mezi streamery, kdy si sami vytvoří nějaký IRL event, kde mezi sebou soutěží? Ale za mě IRL content by to chtělo, ale v českém měřítku IRL, dobrý IRL content, co se z finančního hlediska je neudržitelný. Jo. Přes A hlavně mně připadá, že tady to, co ty říkáš s tím... Hele, je tady Brian, což je za mě jako dobrý idol streamer, ale to právě, co říkáš, jakoby, jak lidi kolabují mezi sebou na těch IRL akcích, já... A teď je možný, že k tomu mám takový až moc jako skeptický pohled na to, ale mám pocit, že bohužel na tom českém Twitchi až na nějaké jako výjimky, tak to prostě funguje stylem, že si každý jede ve svém rybníčku a jako kolaby mezi sebou prostě moc nejsou. Jo? A v Americe i přesto, že e, máš kurva Excusiho, Amorant, já nevím, e, Hasana a tak, a ty lidi se neustále poky. Jo, to jsou lidi, kteří se neustále býfujou, furt mezi sebou mají nějaký hroty, furt na sebe dělají vole reakce, klipy a tak dále, tak i přesto jsou schopný dělat společně nějaký IRL obsah, vydávat se na těch akcích, život, dělat z toho něco, což si myslím, že jako v Česku je absolutně nereálný scénář. protože tady jako dostat... Parties, no, tak ano, to je jediná věc. Protože dostat tři streamery na jedno IRL místo ve stejný den je jako neskutečný challenge. Tím spolu, no, já, Jako kdyby to bylo zajímavé něčím, tak si nemyslím, že by to byl challenge. A teď si vezmi o kolik hodin déle musí cestovat Americe oproti no, jasný, jak rychle jo. jsme tady mezi sebou, že? Ale jako to by se muselo připravit. I když jako máš pravdu, že takový věci jako třeba s Irel pivovárek prostě ve, Fried, ve Friedlandě může jo, jo, být třeba jo, jo. S jednou měsíčně, jo? Jako pokud někdo bydlí blízko sebe, jo, tak se to... Tak vyloženě by se to dalo, no. Ale... Některé větší akce už fakt vyloženě stojí lové a česku se ti to nevyplatí. Nějaký větší akce, a... Ale jako jo. Takový klidně obyčejný idele někde posedět ve třech, ve čtyřech mě prdela, asi by se to mohlo dělat častěji. A ono jako když si vezmeš jako ty kolaby když beru IRL, tak mi reálně nepřipadá, že něco kromě Madmung Party a toho pivovaru by něco jiného bylo, co by se dělalo, nenapadá mě nic. A když bereš škola by jako normální streamerský z domova, tak kromě toho, že teďka my čtyři hrajeme společně hry, tak na tady bylo to, co organizoval hlavně Herdin a to se rozpadlo prostě, protože tam nebyla zase ta ochota dělat nějaký společný obsah. Jo? I přesto, že Pavel byl dosoval z těch všech lidí největší streamer, a to, to, je právě to, čím jako lidi argumentují často, víš? že řeknou, že velký streameři nechtějí kolaborovat s menšíma streamerama, nebo něco takového. Jo, Pavel byl ten, co to svolával a ty lidi i přesto se toho účastnit jako nechtěli a ta domluva s těma lidma je prostě hrozná. Takže vím, že teďka Rob dělá něco, jo, jo, vím s Mountain Bladem, ne? nebo co to je. To jsem, to jsem viděl, no. To vím, to je jediná jako věc. Ale to je zase herní obsah. No jasný, jo, jo. jo Irel, jo. určitě by to chtělo více Irel kontentu mezi ní mezi streamery. Stoprocentně. Přišlo ti něco dalšího teď? Ne, ne, ne. Už bych šel asi. Dobré, balíme? Balíme to dneska. Dobré. Tři hodinky, krásný. Jak uroganá to bylo. Krásné. Krásné, krásné. No, dobré, onzíku. tak když tak zase v pátek. Dino do doschání kolegy na otužování, jo, to mi říká. To mi říkali, já jsem jim řekl, A, že příští rok... Oni to jsou toho, li, mě, z Liberce? Ne, nejsou oni. Chtěl bych přijel do Olomouce s nima skákat do ledové vody. Já říkám, no tak třeba Aha. příští rok to dáme, no. OK. Tak už, tak se mějte krásně. Tak Loučím se s tím, četem, děkuji za pokec, Milichare. A uslyšíme se příští týden, bude nějaký kooperační hraní, je tam domluvený. Ano, ano, ano. A v pátek, když bude náladíčka na to, tak zase si to zopakneme Jasné. Budeš to uploadovat nikam, nebo tak, nebo jak... Asi ani ne. Nevím, Asi... uvidím. Kdy, kdybych si to rozmyslel, tak ti dám vědět. Dobro, že hezky se vyspím. Uživý víkend. Dobré, ty taky, Milichare. Užij si Čau, čau. A mějte se krásně. Ahojte.